Tak, dámy a pánové, dobré ráno. Všechno v pořádku, slyšíte mě? Jo, super. Já bych měl návrh od příště, kdybychom přešli do P2, jste s tím v pohodě? Já myslím, že to bude lepší, i ta projekce bude větší a bude ten, i ten odstup bude menší, takže všechno bude v pořádku. Takže od příští přednášky P2. Co dneska? Dneska vlastně začínáme novou kapitolu, novou soubor kapitol, ve kterých se budeme bavit způsoby, jak spojovat strojní součásti. Pokud se teďka podíváte zpátky, měli jsme celkem 4 přednášky, tak já v té první přednášce jsem měl nějaký úvod o konstruování, kdy jsem vám řekl, co vlastně znamená konstruovat strojní součást, stroj a jaká je koncepce bezpečnosti a koncepce nového součinitele. Pamatujete? A pak vlastně byly 2 přednášky, které byly věnovány takovým základním věcem, které se dají užít všude v konstruování, a to mezním ústavu pružnosti a mezním ústavu unavového poškozování. Navíc my jsme si ten mezní stav unavového poškozování aplikovali na první strojní součást, kterou vůbec jsme probírali, a to je na hřídel. Minulou přednášku jsme měli tribologie, kde tribologie vlastně podává zase nějaký obecný koncept, který lze užít pro konstruování, a to z hlediska styku součástí, jejich deformace, tření, opotřebení a mazání. Toto je za námi. A teď vlastně v těch následujících přednáškách my budeme využívat to, co jsme si řekli v těch prvních 4 přednáškách, a aplikovat to postupně na jednotlivé strojní součásti. A já začnu nejprve se strojními součástmi, které se používají pro spojování. Když budete odcházet z dnešní přednášky, tak byste si měli říct, že jste něco si odnesli, a to jsou 2 věci. Celou tu přednášku my budeme hovořit o šroubech, a tato i následující bude věnovaná šroubům, nicméně každá bude v trochu jiné poloze. Ta dnešní přednáška bude věnována pohybovým šroubům, čili de facto mechanismům, ale my se budeme zabývat těmi pohybovými šroubami zejména proto, abychom pochopili, jaká je statická rovnováha na šroubu, a z toho si dokázali odvodit utahovací moment. A ten utahovací moment je zásadní věcí, kterou my potřebujeme při užití šroubu jako spojů. To znamená, to, co odvodím dneska a bude děláno na pohybovém šroubu, tak to se užije v zápětí pro stanovení velikosti momentu, který potřebujete vyvodit při utažení šroubu. Možná říkáte, že je to velmi jako triviální, že přece ty šrouby se utahují tak, že se vezme klíč a utáhne se to, co to jde. Takhle to nefunguje, správně kýváte. Funguje to tak, že na těch výkresech vy musíte zajistit dodržení správné síly předpětí, a ta síla předpětí, to je ta síla, která působí v ose šroubu, zajistí to, že ty spojované součásti jsou k sobě stlačeny a je třeba zachovaná těsnost. A to je nutno na tom výkresu předepsat tu sílu předpětí. Takže proto to všechno, co dneska budeme dělat, takže když budete odcházet, tak byste měli vědět, jakou velikost té síly předpětí lze přiřadit danému šroubovému spoji, a to na základě výpočtu rovnováhy síl na šroubu a z toho odvozeného utahovacího momentu. Je to jasné? To je ta motivace té dnešní přednášky. No a co vlastně bude tím obsahem té přednášky, tak já nejprve, proč jsem říkal, že hovoříme o spojích jako o celku, tak řeknu něco o spojích, řeknu, co je to spoj, jak jsou klasifikovány a rozděleny ty spoje, které my používáme k spojování strojní součástí. Pak si řekneme něco o šroubech, základní pojmy, jak se vyrábí závity. A pak u těch pohybových šroubů si odvodíme silové poměry a ukážeme si to, co určitě znáte z střední školy nebo ze statiky, pojem samosvornost. Ten je docela důležitý. A na konci si vezmeme to, co jsme si odvodili až do té chvíli, a aplikujeme to na spojovací šrouby, či si řekneme, jak se vypočítá ten utahovací moment, a něco o montáži a o materiálech. Tak to je obsah té dnešní přednášky. A já začnu s tím úplným úvodem, a to se spojováním strojních součástí. Jestli si pamatujete, já jsem vlastně v té první přednášce říkal, že stroj je synergické spojení jednotlivých strojních součástí, přičemž alespoň jedna z nich je pohyblivá, pamatujete? Stroj se liší od konstrukce, protože konstrukce je sice také spojení součástí, ale konstrukce nemá žádný stupeň volnosti. Konstrukce je stožár, výložník, něco, co se nepohybuje. V okamžiku, kdy máte alespoň jednu strojní součást pohyblivou, máte alespoň jeden stupeň volnosti, je to stroj, a celý ten stroj vznikne sestavením těch jednotlivých součástí, jejich spojením. To znamená, že bez spojů není stroje.
Pamatujete, že jsem ještě říkal o tom, že to spojení těch stojních součástí musí být synergické a to si se představí úplně jednoduše. Víš příklad s budíkem. Když ty součásti takto dáte před sebe, oni nic nedělají. Zkrátka ty kolečka v tom budíku neměří čas. Přijde ten konstruktér a dokáže je spojit díky svým intelektuálním schopnostem tak, aby tam byla nějaká úplně nová funkce. To je to měření času. A to je ta synergie, která tam vzniká. Z toho vidíte, že vlastně samotná podstata té konstrukční práce je vlastně velkou výzvou a vysoce intelektuální činností, protože víc mrtvých součástí, které vlastně nic nedělají, tím, že je spojíte, vytvoříte nový celek, který má úplně novou funkci. Takže tolik těm strojním součástem. A my jsme si je nějak třídili, ty strojní součásti, to teďka není podstatné, takže ale vraťme se k tomu spojování, takže my teďka spojujeme ty jednotlivé součásti a vytváříme z nich ten stroj, nebo ten strojní úzel, tedy ten celek, a to je vlastně to spojování. Přičemž máme na mysli, že to musí plnit tu nějakou předepsanou funkci a v tom je vidět ta synergie. Spojování asi dělali lidé odjakživa, tady vidíte ten legrační obrázek nahoře, že vlastně i ten pravěký lovec potřeboval k tomu to půlku vlastně ten pěstní klín nějakým způsobem přidělat, takže už od té doby ty lidé začali spojovat ty součásti jednotlivé celky. Kdyby si někdo myslel, že vlastně ty spojovací prvky jsou něco, co je takové malé, marginální a zanedbatelné, tak se můžeme podívat na některé velké stroje současnosti, nebo nedávné minulosti, a mohl by zajistit třeba Boeingen 747 Jumbo Jet, který vlastně se vyráběl až téměř do minulého roku, a ten Boeing měl celkem 6 milionů součástí. Z těch 6 milionů součástí víc než jedna polovina jsou spojovací součásti. Čili když se podíváte, tam celkem 2,5 milionu spojovacích prvků a 1,5 milionu z nich je nýty. Když se podíváte na jinou takový velký stroj, tak to je vlastně válečná loď BB-62 New Jersey. Ta loď byla vyrobena, dána do provozu v roce 1942, fungovala až do roku 1999, či vidíte, že ta životnost je velmi dlouhá. A celkem byste napočítali přibližně 1,4 milionu nýtů, což je stejné jako u toho Boeingu, ale navíc je tam ještě 1300 km svarových spojů. Čili vidíte, že jako ty spojovací součásti nejsou ničím zanedbatelným, a kdybyste řekli, že jeden nýt bude stát 5 dolarů, nebo já nevím, 1 dolar, tak můžete si jenom spočítat, kolik by byla hodnota v těch spojovaných součástech bez té ještě operace, že by se to spojilo. Takže my tomu musíme věnovat dostatečnou pozornost a teď si řekneme, jak ty spoje lze klasifikovat. Nabízí se jednoduchá základní klasifikace, a to podle sil, které vlastně ten spoj drží pohromadě. A v zásadě my asi máme k dispozici tři síly, podle kterých bychom to mohli rozdělit, a to jsou síly mechanické, síly chemické a síly fyzikální nebo fyzikálně chemické, jak chcete. Podle toho pak ty spoje můžeme dělit na spoje mechanické, to jsou ty spoje, ve kterých převládají ty mechanické síly. Tam, kde jsou síly chemické, tak my neříkáme chemické spoje, ale říkáme i spoje adhezivní. A ty spoje fyzikální v případě konstruování strojů jsou vlastně zastoupeny spoji svarovými. Mechanické spoje jako takové jsou všechny spoje, které vlastně vyznáte, spoje šrouby, spoje nýty, všechny spoje hřídele s nábojem a samozřejmě pak i přímé spoje, které vidíte tady dole, co jsou takové spoje, které jsou přímo vyrobeny v té součásti. Klasicky tady vidíte, že je to v uvozovkách takový zacvakávačský jazyček udělaný v případě stříkování plastu. Těch je velmi mnoho. Tak to jsou mechanické spoje. Pak jsou ty chemické, já jsem říkal, že to jsou adhezivní, takže to jsou všechno lepené spoje. A pak trošku mimo náš zájem by tam asi patřilo tmelení a takové stavební techniky, jako použití malty a cementu, což je mimo náš zájem. Ale zajímavé je to lepení, protože to používáme teď už poměrně často. A ty svarové spoje, tak tam patří tavné a netavné svařování, o čemž se budeme bavit později v tomto semestru, a také měkké a tvrdé spájení. Kdyby se teďka ta otázka dala položit tak, jaký je podíl těch jednotlivých spojů, a já to ještě ukážu o dva snímky později, tak se dá říct, že na začátku 20. století jednoznačně vítězily mechanické spoje. Na konci 20. století to bylo téměř 50-50,
A na konci 21. století adhezivní a svahové spoje budou jednoznačně převládat. Je to způsobeno tím, že vlastně ty mechanické spoje vyžadují otvory, zápichy, zahloubení v součástech a jako tyto jsou příčinou koncentrace napětí a navíc ta efektivita vytváření těch děr pro ty šrouby je nižší než efektivita svařování. Takže ta tendence je jasná, zbavujeme se mechanických spojů ve prospěch adhezivních a svarových spojů. Nicméně mechanické spoje stále ještě hrají důležitou roli a někde jsou zcela nezastupitelné. A takže si zase podívejme na takový big picture, jak to rozdělit z dálky, abyste viděli, jaké druhy těch mechanických spojů jsou a do jakých skupin lze zařadit. Dá se říct, že ty mechanické spoje se dají rozdělit do dvou velkých skupin, a to jsou spoje tvarové a to jsou spoje silové. Myslím, že už v předchozích přednáškách jsem něco říkal o tom, jaký je rozdíl mezi tvarovým a silovým spojem, nicméně já to ještě vysvětlím. Vidíte, že mezi ty tvarové spoje, na první pohled, si to přečtete, patří spoje, u kterých se zdá, že ty spojované součásti do sebe zapadají s velkou konformitou. To jsem použil v té přednášce minule o tribologii, to znamená, že tam těsně zapadají. To znamená, že veškeré ty síly v tom spoji jsou přenášeny prostřednictvím tlaku. Čili tady základní princip je takový, že vlastně ten spoj je namáhán na tlak, a je to přenášeno tlačením jedné části toho spoje na druhou. Pak sem patří tedy všechny čepy a kolíky, peva, pojistné kroužky, drážkové spoje a pak ty přímé spoje, o kterých jsem před chvílí hovořil. No a pak jsou silové spoje, u kterých vlastně ten spoj funguje na principu takovém, že normálová síla vytvoří dostatečně velkou třecí sílu a ta třecí síla drží ten spoj. To znamená, že ty základní fyzikální mechanismem je tření, který drží ten spoj, a sem patří spoje svěrné, tlakové a předepjaté šroubové spoje. No a pak jsou už spoje, které se dá říct, že kombinují trošku ty oba dva principy, tvarový a silový, tedy kombinované spoje, a sem patří šroubové spoje, nýtové spoje a podélné klíny, s tím, že samozřejmě těch šroubových spojů existuje řada, jakoby druhů, a některé patří do té skupiny silových a některé do té skupiny kombinovaných, což si pak ukážeme posléze, až vám ukážu ty jednotlivé druhy těch šroubových spojů. A dá se říct, že existují, ale je to trošku jakoby mimo rámec konstruování strojů, je to spíše ve stavařině, existují šroubové spoje, které pracují na principu tvarové. Takže takhle by to mělo vypadat při pohledu z nějaké dálky, to rozdělení. Tady pak vidíte nějaké příklady těch mechanických spojů, asi netřeba komentovat. A další možnosti, jak rozdělit ty spoje, jsou podle toho, jestli vy ten spoj můžete smontovat a posléze demontovat. Ale já musím upozornit na jednu věc. Tohle to rozdělení je velmi ošidné, protože mnoho spojů, které já tady mám označeny jako nerozebíratelné, lze rozebrat. A jeden ze spojů, nebo dva, které tady mám jako rozebivatelné, sice lze rozebrat, ale ty součástky nelze úplně použít. Takže ve většině případů v těch modernějších už se to rozdělení na rozebivatelné a nerozebivatelné spoje upouští. A popravdě řečeno, je to potřeba brát trošku s omezením, mít to na paměti. Takže pokud se podáte na ty rozebivatelné spoje, tak se nabízí, že sem patří spoje šroubové, kolíkové, perem a klínové. Nicméně, když začneme u toho prvního šroubového spoje, tak tam v zásadě je jediný problém. Problém je takový, a my si to ukážeme pak ještě za chvíli, že vlastně ten šroubový spoj je tvořený šroubem a maticí, nicméně ukazuje se, že většinu zatížení přenáší první nosné závity v matici. To znamená někde tady. Jo? A protože vlastně většinu toho zatížení přenášejí ty první nosné závity matici, tak dojde ve většině případů v té oblasti k mikrosplastizování. To znamená, že de facto při ten šroubový spoj můžete rozdělat, ale tu matici byste neměli znovu použít, protože ona je znehodnocena tímto způsobem. Na druhé straně, pokud už vy s tím uvažujete, tak se to promítá do síly předpětí, takže ten výrobce vám říká, jestliže ho chcete rozebrat, použijte nižší předpětí, jestliže ho nechcete rozebrat, použijte vyšší předpětí, nicméně situace je taková, takže z toho hlediska šroubový spoj je diskutabilní, zda je skutečně rozebíratelný, zda je znovu použitelný i potom rozebrání, určitě matice by není. Pak když se podáte na ty nerozebíratelné spoje, tak se nabízí nýtové, svarové, lisované, lepené a pájené, nicméně když se zastavíte u toho spoje lepeného,
tak možná z vlastní zkušenosti víte, že většinu lepených spojů se rozdělat a poměrně jednoduchým způsobem, protože vlastně je to adhezivní spoj a vy přerušíte ty adhezivní vazby lehkým zahřátím. To znamená, že ten lepený spoj ponoření do vroucí vody, tak některé druhy spojů velmi snadno jakoby rozděláte a to bez poškození. Samozřejmě můžete i pájený spoj podobným způsobem demontovat, protože zahřejete pájku a ta pájka se vytaví a lze ho použít. Nicméně pájené spoje nás netrápí, protože to je skutečně z hlediska konstruování strojů velmi okrajové, jsou to chladiče, nějaké vlnovce, nějaké takové věci. Takže tady toto kritérium rozebývatelné, nerozebývatelné je potřeba brát s rezervou a nějakým způsobem se k tomu nevázat. A já jsem už na začátku říkal, že ty užití těch spojů se vyvíjí, to znamená co dočetnosti zastoupení jednotlivých druhů spojů. Takže když se podíváte na tento graf, který myslím je od roku 1850 do roku 2100, což je samozřejmě předpoklad, a vidíte, že tady vlastně jsou tři barvy, které odpovídají tři druhům spojů. Ty modrý, to je vlastně spoje šroubové a nitové. Ta červená, to je vlastně svařování. A ta taková zelená, žlutozelená, to je lepení. A když se podíváte, tak vlastně vidíte ten efekt, o kterém jsem hovořil, že počet nebo zastoupení, relativní četnost těch spojů, které jsou šroubové a nitové, se snižuje ve prospěch právě těch druhých skupin. A vidíte, že někdy kolem roku 2050 zvítězí pravděpodobně adhezivní spoje, to znamená spoje lepením, nad svarovými spoji. A příčina je zřejmá, je to efektivita produkce toho spoje, protože svařování i lepení lze relativně dobře automatizovat. Šroubové spoje se automatizují podstatně hůře při montáži, ale je to samozřejmě otázka koncentrátorů napětí. Nicméně musím říct to, že i užití svarových a šroubových spojů není prosto koncentrací napětí a ty začátky těch spojů jsou vždycky spojeny s koncentrátory napětí, byť ne tak velikými, jako v případě těch děr pro ty šroubové a nitové spoje. Hezkým příkladem, který se uvádí ve všech učebnicích, je nárůst vlastně lepených spojů v konstrukci osobních automobilů, to vidíte tady. Časové rozpětí je rok 1996 až někdy 2010 a tady jsou vlastně metry těch lepených spojů použitých na daném modelu. Vidíte, že pionýrem byl Mercedes, který v těch 90. letech se dostal někdy na 30 metrů lepených spojů v tom automobilu. Dneska, když se podíváte na Mercedes, Audi, další auta, ale platí to obecně, je to jedno, takže je tam víc jak 150 metrů lepených spojů v tom osobním automobilu. Takže ta tendence je jasná, spoje mechanické jsou nahrazeny jinými druhy spojů, to znamená spoji buď fyzikálními nebo chemickými. Tak, je k tomu nějaký dotaz? K tomu úvodu do spojů zajímá vás něco, co jsem nezmínil? Ne? Tak pokud ne, tak můžeme začít vlastně se šrouby. A tady já jsem dřív při přednášce už kdysi dávno použil ten legrační citát, který je z jedné anglické básničky. Jestli to dokážete přeložit, tak v smysl je takový, že kvůli hřebíku ztratíte podkovu, kvůli podkově ztratíte koně a kvůli koně ztratíte jezdce, když to parafrazuji velmi jednoduše. Nicméně zase to ukazuje na význam těch spojů a já jsem k tomu měl takový příběh, který vlastně se týkal havárie, jedné z prvních havárií jaderné elektrárny ve Spojených státech, kdy vlastně k té havárii došlo kvůli uvolnění šroubového spoje a ten šroub měl hodnotu, já nevím, zase jednotek dolarů, pár centů. Jo, tak to je to, že vlastně kvůli hloupému šroubu v úvazovkách můžete ztratit celou elektrárnu. Ale o tom možná až na konci, když bude více času. Já teďka se vrátím takovým úplně základním a jednoduchým věcem, který možná úplně dobře znáte, ale nicméně pochopení toho úplného základu je důležité pro to, abychom se mohli pohnout dál. Když mluvím o šroubu, tak my hovoříme o šroubu jako o strojní součástce a základním vlastně části toho šroubu je závit. A ten závit je vlastně reprezentován svým profilem a ten profil závitu může mít různou geometrii. Dobře víte, že jsou závity lichoběžníkové, jsou závity oblé, jsou závity vytvortovy, jsou závity metrické. No a vlastně, když ten závit otáčíte, tak se po něm posouvá ten šroub, nebo opačně, když šroubem otáčíte, tak ten šroub se pohybuje.
Nicméně tou základní křivkou, která vlastně to všechno řídí, je šroubovice. Ta šroubovice se dá představit, je to prostorová křivka, dá se to představit velmi jednoduše, když si představíte, že máte základní válec, nebo tento válec, ten válec má střední průměr závitu, to je to D2, to znáte, tak vlastně ta šroubovice vznikne tak, že na tento válec já navinu trojúhelník, to vidíte tady, a samozřejmě ta základna toho trojúhelníku je pi D2, protože to na to musím navinout, takže je to obvod, a tato odvěsná je pH, to je vlastně stoupání závitu. Takže když to takto navinu, to vidíte tady, tak vlastně vidíte, že to stoupání je vlastně vzdálenost mezi stejnorodými body jedné a téže šroubovice, či je to mezi tímto a tímto bodem. Jo? A pak teďka bych vzal ten nůž nějaký, nebo tu frézu, a vytvořil bych kolem té šroubovice ten nosný profil toho závitu. Někdy závit je vytvořen jako jednochodý, někdy ty závity jsou vícechodé, zpravidla dvou a tříchodé. Prakticky jednochodý závit znamená, že je tvořen jednou touto šroubovicí. Když se ale podíváte na vícechodý závit, tak je vlastně tvořen dvěmi nebo více těmi šroubovicemi, které jsou jako vloženy mezi sebe a jsou tam vyřezány ty závity. Takže tady vlastně vidíte jednoduchý případ toho jednochodého závitu. Kdybych ten šroub řízl příčně, tak to vlastně uvidíte tu šroubovici tady v řezu. Když uvidíte dvouchodý závit, nebo když jsme o dvouchodém závitu, tak vidíte, že jedna šroubovice, ta červená, se střídá s tou druhou šroubovicí, to je tahle ta fialová. To znamená, že ta rozteč pH je měřena na jedné a téže šroubovici, ale mezi ní ještě ta šroubovice druhá. To znamená, že vzdálenost dvou stejnolehlých bodů, boků, ale šroubovic ležících vedle sebe, to je to P a tomu říkáme rozteč. Čili porovnání mezi tím vidíte, že vlastně stoupání je v tomto příkladě 2× rozteč a obecně platí, že vlastně stoupání je tolik chodů, kolik mám, to je to N, krát rozteč. Kdybyste si to řízli, tak zase byste viděli, nebo byste viděli něco trošku jiného a viděli byste dvě šroubovice vložené mezi sebe. A když budete mít tříchodý závit, tak vidíte, že ty šroubovice jsou tři, jsou vzájemně prostřídaný, takže platí, že stoupání je třikrát rozteč a tady vidíte v tom řezu ty tři šroubovice. Pokud si to chcete prakticky vyzkoušet, jak to funguje, tak se to dá vyzkoušet. Existuje celá řada staveb, které mají na tomto principu postavené schodiště. Tady vidíte ten příklad. Já jsem tady tuto fotku udělal v Mostě, je to v tom kostelu, který byl vlastně přestěhován při tom, když starý most ustoupil těžbě hnědého uhlí. A vidíte, že vlastně tam jsou dvě šroubovice a ty schodiště jsou udělány tak, že ten, kdo jde po jednom schodišti, nepotká toho, kdo jde po druhém schodišti. Jestli si dobře pamatuji, ta pointa byla jednoduchá, po jednom schodišti chodili normální lidé, kteří šli na bohoslužbu, a potom druhé chodili kněží nebo nějaký představitel té církvi a nepotkali se. Nicméně ten vynález toho schodiště pravděpodobně je známý už z renesance a udělal to Leonardo da Vinci a na některém ze zámku na Loáře takovéto schodiště můžete vidět v gigantických rozměrech. Je to dobrý příklad toho, jak funguje vícechodý závit. Je to pochopitelné tohleto? Tak. Já tady k tomu mám takové instruktivní video. Já si myslím, že to dá hezký příklad. A je to tohleto. Tak. To je ten základní válec, nebo ten, na který bude navíjet tu šroubovici. To navinutí toho trojúhelníku vypadá takto, můžete si takto představit, obvinuto po obvodu, vznikne šroubovice, je to jednochodý závit v tomto případě, lichoběžníkový, vezmu profil a vytvořím profil toho závitu. A když to bude vícechodý, tak začínám stejně, ale budu navíjet tolik trojúhelníků, kolik mám vlastně chodu závitu. Vidíte, že je to proti sobě po 180. Vzniknou dvě šroubovice, které se nějak neprotínají.
a vlastně vytvořím dvouchodý závit. Jo? Tak, takže tolik jenom pro úplnou představu toho, jak funguje tato jednoduchá věc. A vrátíme se zpátky k prezentaci. Tak, takže už teďka víme, jak je to s těmi chody. A teďka si řekněme, jak ty šrouby lze používat. A ten šroub, ten základní, tu strojní součástku, můžu používat ve dvou polohách. Můžu ho používat jako spoje, pak je to vlastně šroubový spoj, anebo jako mechanismu, a pak je to pohybový šroub. A u toho mechanismu já přeměňuji otáčivý pohyb na posuvný nebo naopak. Takže ten hezký příklad je tady. Šroub použitý jako šroubový spoj je spojení dvou příhub. Šroub použitý jako pohybový šroub, tady v pravé části obrázku je vlastně lineární aktuátor, pak se ještě k ním dostaneme. Vidíte, že otáčením toho šroubu pohybuji tímto vozíkem a mám tady vlastně přeměnu rotační a translační pohyb a tady je motor. Tady, jo? Tak. Kdybych se jenom tak lehce podíval do minulosti, tak tady je pár zajímavých věcí, které stojí za to zmínit. Vynález šroubu je přičítán Aristotelovi, největšímu inženýru tehdejších doby, ale možná si pamatujete, já jsem to říkal v té první přednášce, zlí jazykové říkají, že Archimedes byl v Egyptě a viděl zemědělce, které používají takováto šroubová čerpadla pro čerpání vody. A že vlastně on to vůbec nevynalezl, pouze se inspiroval těmi zemědělci. Jak to bylo v tom třetím století před naším letopočtem, těžko říct. Když se pak podíváte na užití těch šroubů dál, tak oni se používali vlastně celou tu dobu, ale používali se z našeho lidského legračního materiálu, vidíte, že byly dřevěny. Takže klasické využití byl třeba dřevěné šrouby lisů na olej a vinou révu. Ocelové šrouby nebo kovové šrouby se začínají používat v 15. století, a to v hodinkách, a pak v různých zbraních. Nicméně na šestihrané matice si musíte počkat až někdy mezi 16. a 18. stoletím. Té šestihrané matici původně předcházela čtyřhraná matice. Byla nejprve vynalezena čtyřhraná matice a teprve posléze matice šestihraná. A představu o normalizaci závitů, to znamená o tom, že ty závity se budou dělat podle nějaké tabulky, tak s tou teprve přišel v roce 1841 Whitworth, po kterém je také pojmenován závit, který dneska už se téměř nepoužívá. No a když byl ten systém navržen, tak se dalo vyrábět ty šrouby a matice, řekněme, sériově, a v roce 1871 vlastně byl patentován první soustruh na přesnou výroby šroubu. Vy znáte určitě šrouby s vnitřním čtyřhranem nebo i s vnitřním šestihranem. Tyhle ty šrouby vlastně pochází z roku 1871 a dneska se většina šroubů vyrábí válcováním, nicméně ta technologie není zase tak úplně stará, závity se válcují od 50. let minulého století. Tak tolik jenom k té konci, jak to šlo za sebou. A jenom připomenu věc, kterou určitě znáte z technologie, jak se závity vyrábějí. V zásadě máte dvě možnosti. Buď budete tvářet, nebo budete vyrábět třískovým obráběním. Je potřeba říct, že naprostá většina spojovacích šroubů dneska, ty, co objednáte, jsou vyrábené tvářením. Třískový obrábění k výrobě závitu se používá zejména u pohybových šroubů a u šroubů atypických rozměrů. A pak máte k dispozici v zásadě asi 4 nebo 5 výrobních technologií. První je soustružení, pak jsou závitníky, závitové čelisti, závitové hlavy, závitořezy, frézování a broušení. Tady jenom, když se podíváte, tak tady vidíte ukázku závitové čelisti, tady je sada závitníků, si znáte, ta závitová čelist se dá do tohoto očka a pak se řeže. A tady je pak případy frézování závitu hřebenovou a kotoučovou frézou v případě pohybových šroubů. Takže tahle ta technologie patří, nebo je hodně vyhrazena pohybovým šroubům a typickým šroubům, a to z jednoho prostého důvodu. Jedním je efektivita výroby a druhá je velikost koncentrace napětí. Zkrátka tento šroub takto vyrobený má vždycky větší koncentraci napětí v dnu závitu než šroub, který je vyrobený tváření. Proč tomu tak je? Když se podíváte, tady mám srovnání, jak by vypadal příčný průřez řezaného závitu a tvářeného závitu. A vidíte, že pokud si my představíme pomyslně ty vlákna v tom polotovaru,
tak vlastně v případě řezání ty vlákna vy přerušíte, zatímco v případě toho tváření zdeformujete a stlačíte, tím pádem vlastně tu součástku zpevníte na povrchu. Takže tohle to naprosto zvítězilo z hlediska šroubů, které se používají jako šrouby spojovací. Tady pak vidíte, že ukázku té nejčastější technologie, a to je radiální válcování závitu, tak to se dají velmi efektivně válcovat kilometry závitu během chvilky. Do děl se pak používají tvářecí závitníky. Pokud budeme mít na konci čas, tak bych vám ukázal krátké video z Discovery Channel, jak se vlastně vyrábí ty závity tváření. Takže tolik úvodům ke šroubům. Chcete něco k tomuto vědět? Je tam něco diskutabilního? Ještě nás ne? Super. No a teď se vlastně půjdeme dál a půjdeme k pohybovým šroubům. Pohybový šroub vlastně je de facto šroubový mechanismus. To zná ten šroub a matice vytváří jednoduchý mechanismus, který slouží k přeměně dvou druhů pohybu, otáčivého na posuvný nebo naopak. Takovým jednoduchým příkladem, který najdete ve svém okolí, je svěrák. Rotační pohyb mění na posuvný pohyb těch čelistí, anebo vlastně zdvihák u auta, nebo používaný na zvednutí aut. Vidíte, že tady zase rotační pohyb je mění v pohyb posuvný. Základem je závit, který je vlastně vytvořen kolem té šroubovice. A teď hovořím pouze o závitech pohybových šroubů, takže tady neuvidíte žádný metrický ani další závit, protože ty se zkrátka na pohybových šroubech nepoužívají. Historicky nejstarší závit používaný u pohybových šroubů je závit čtvercový, vidíte ho tady na obrázku. A vidíte, že ten závit čtvercový nemá žádný vlastně úhel sklonu toho závitu. Ten závit dneska už se používá velmi málo, používá se třeba u svěráků, kde ale je vlastně postupně taky vytlačován tím lichoběžníkovým závitem a používá se v prostředí, které je znečištěné, třeba jako těžní průmysl a tak dále. Dneska je to naprostá marginalita, nicméně já ho použiju v té přednášce pro odvození těch silových poměrů na pohybovém šroubu, a to protože to je jednodušší z hlediska toho, že když tady není skloněn ten bok toho závitu, tak ten rozklad sil je vlastně o něco jednodušší a dá se na tom snadněji využít a pak ten výsledek přenesu na ten závit lichoběžníkový. Nejčastějším závitem, který vlastně my u pohybových šroubů najdeme, to je závit lichoběžníkový. Dneska se takovýto lichoběžníkový závit používá třeba u vřeten obráběcích strojů, tam u většiny pohybových šroubů. A vidíte, že základním takovým markantem toho závitu je to, že boky toho závitu jsou skloněny pod úhlem 30 stupňů. Pak existuje závit lichoběžníkový nerovnoramený a vidíte, že rozdíl je takový, že jeden bok je sklonen pod 30 stupňů, ale druhý pod 3. Samozřejmě otázka je, jaký to má smysl. Jaký to má smysl? Proč máme tento závit, když vlastně už máme závit lichoběžníkový rovnoramený, který má stejné sklopení obou dvou boků? Co myslíte? Napadá vás něco? Je to tak. Úplně přesně. Tenhle ten závit se používá v případě, vám síla působí v jednom směru. Jo? Asi se dá říct, že takovýmto příkladem může být třeba lis. Jo? A posledním závitem, který tady ještě mám, je závit oblí. Vidíte, že pro ten závit je typické to zaoblení. A vlastně tyto závity se používají kde? Kde? V žárovce se používá Edisonův závit, který je velmi podobný závitu oblému, máte pravdu. A když vezmeme, ano, je to pravda, strojovenství, kde byste to našli? Jo, je to u železnice, jsou to spřáhla, jsou to různé další prvky a smysl toho závitu je takový, že vlastně on odolává vnějším vlivům a znečištění, to zná, že rez, koroze nejsou až tak velký problém, jako u těch závitů, které mají vlastně ostrý sklon. Takže to je takové představení těch pohybových závitů. Když se podíváte, tak ten princip závitu je velmi jednoduchý.
Základem ve většině případů bývá vlastně trojúhelník, vidíte ho, který má nějaký úhel, a ten trojúhelník vy vlastně odříznete nahoře a dole a vznikne lichoběžník. Jo? Takže je to velmi triviální. Tady ještě potřeba říct další věc, která je srovnáním toho, co máme my v Evropě a v zemích, které používají SI systém, a to, co je ve Spojených státech a v zemích, které používají systém IPS, inch, pound, second. Vlastně je to až úplně jako vtipné, že oni mají úplně stejné profily závitu jako my. To znamená, že pokud byste se podívali v řezu na americký závit, najdete tam závit lichoběžníkový, najdete tam závit nerovnoramený, ale pouze je tam jediný rozdíl, ty rozměry závitu jsou odvozené z palců, to znamená, že přestože mají stejný příčný průřez, naprosto jsou nezáměné. Nelze ty šrouby mezi sebou použít. Úplně stejná situace u zubených kol. Systém ozubených kol ve Spojených státech i u nás je naprosto stejný. Boční křivky zubů jsou naprosto stejné. Vzorečky používané jsou geometricky jsou úplně stejné. Rozdíl je pouze v tom, že Američané mají modul, ale mají průměrovou rozteč. Vazba je, že modul je 1/ průměrová rozteč. Průměrová rozteč je v palcích a modul je v milimetrech. Takže zase, geometricky je to stejné, rozměrově je to naprosto nezáměné. Jo? Takže tolik závitů. Teď se pojďme na materiály pohybových šroubů. Zase jako to bývá, tak už to bylo u hřídelů, jestli pamatujete, tak vždycky my po tom materiálu chceme vlastnosti, které nedají se dobře skloubit v jednom. Zkrátka my chceme, aby ten šroub měl vysokou pevnost tlaku a unavovou pevnost, ale současně, aby byl dobře tažný a měl kompatibilitu s tím materiálem, jako, který je použitý pro tu matici. Jo? Takže šrouby se dneska dělají z nízkouhlíkových, pohybové šrouby, z nízkouhlíkových ocelí, které se cementují a tepelně se zpracují, klasicky 12.014, 16.420, 16.125. Matice, tak tam je snaha, aby to tření mezi šrouby matici bylo co nejmenší, takže matice se dělají z nějakých měkkých tažených materiálů, případně porezních materiálů napuštěných mazivem, takže jsou to bronzy, olověné, hliníkové, případně mosazy. Takže tady máme tu třecí dvojici, pamatujete, jedna část je ocelová, druhá je z nějakého měkkého materiálu, aby se snížil součinitel tření. Za chvilku si ukážeme, proč je důležité snížit součinitel tření. Když se pak zamyslíme nad tím, proč ty pohybové šrouby jsou vyřazeny z provozu, to znamená, jaké poruše dochází, tak v zásadě jsou to asi tři poruchy, které tam můžeme rozlišit. Plastická deformace související s předchozím přetížení toho šroubu, klasické únavové poškození a pak koroze. A my tyto dva mezní stavy, kdy vlastně tomuto předchází mezní stav pružnosti, a toto je klasický mezní stav únavového porušení, tak tyto zvládneme výpočtově docela dobře, takže na to se podíváme, když to budeme počítat. Já teďka budu za chvilku odvozovat rovnováhu sil na tom pohybovém šroubu, a aby to zatím byla nějaká představa, tak si představte, že to všechno děláme už pro šroubový zvedák. A tady mám dvě varianty toho šroubového zvedáku. Jedna je taková úplně triviální, jednoduchá, a jedna je taková už jakoby konstrukčně pokročila. A my si začneme nejprve s tou variantou, která je v té pravé části toho obrázku. Vidíte, že základem je vřeteno, to vidíte tady. Vřeteno je prakticky vlastně ocelová tyč, na které mám ten závit typický pro ten pohybový šroub. Vidíte, že to vřeteno je zašroubováno v matici, to vidíte tady. A protože já musím tím vřetem otáčet, tak nahoře tady je páka, kde na konci působím nějakou silou. Tím, že tou páku otáčím, a ta matice je umístěná v nějakém stojanu, vidíte to tady v rámu, který leží třeba na podlaze, tak se vlastně to vřeteno pohybuje za tím, co matice stojí. Úplně jednoduché, ale vy někam musíte umístit ten předmět, tak proto slouží vlastně tady takováto miska. A aby ten předmět se nad váma neotáčel, protože v okamžiku, kdy ta miska by byla pevně spojena s tou pákou, s tím vřetem, tak ten předmět by se takto otáčel, tak ta miska se musí volně otáčet vůči té podložce. Takže vidíte, že tady je vůle a je to umožněné, tak aby se to volně otáčelo. Jo? Tak to je takový triviální věc. Pokud se na to podíváte na nějaké lepší konstrukční řešení, vidíte, že ten zvedák se dá koupit jako modulární, tak vlastně je to řešeno tak, že zase máte vřeteno,
máte tu misku, všechno platí, co jsem říkal, ale ta matice, která je tady, je vlastně vložená ve šnekovém kole. Toto je šnekové kolo, ta matice uvnitř, a vlastně na obodu má to ozubení z toho šnekového kola a do ní zabývá šnek, který je poháněn elektromotorem. Celé to zapouzdřené z náplní maziva a tak dále. Jo? To jsou principy, ze kterých budeme my vycházet. A teď se pojďme, co budeme řešit. Nás bude zajímat, jakým momentem já musím působit na středním průměru závitu, když budu břemeno zvedat a když budu břemeno spouštět. Pointa je taková, že vlastně ty momenty nebudou stejné a budou se nějakým způsobem lišit. A teď do toho vstupují do té odvozovačky dva hlavní komponenty. Ten první je ten šroub, který je zašroubován v té matici, či logicky se tam promítá tření v závitech tady toho šroubu. A pak tou druhou komponentou u toho zvedáku je vlastně tření mezi tou miskou, to vidíte tady, a tím osazením. A tady se pak promítá součinitel tření na té stykové ploše a já vlastně hovořím miska versus tady ta podložka. Je to jasné? Teď byste si mohli říct, že všechno tohle jako je partikulární a nezajímavý, protože vlastně se to nedá použít u šroubového spoje. Tak to není. To, co odvodím, tak tato část se rovná části, kterou potřebují na utažení šroubu, když je zašroubován do matice. A tato část odpovídá tření mezi podložkou nebo hlavou šroubu a tím materiálem. Či úplně to stejné, co teďka odvodím, bude využitelné v případě šroubového spoje. Ještě musím říct to, že hovořím o tom, že finálně chci dojít k momentu, a je to vlastně moment, který si můžeme představit, že když říznu šroub, tak vlastně vy uvidíte něco takového. Toto je vlastně jádro toho šroubu, tady je ten střední průměr, takže já vlastně počítám nějakou sílu FZV, FSP, to je spouštění a zvedání, na tomto středním průměru toho šroubu D2 a tam mi dá ten moment MZV, MSP. Jo, je to jasný? Či to chceme? Takže to je východisko a teď se do toho pustíme. Ještě podotýkám, že určitě si pamatujete na základní školu a víte, že vlastně šroub patří mezi jednoduché, fyzika 7. třída. Je tam třeba kolo na hřídeli, páka, jak jim říkáme, jednoduché mechanismo, stroje, jednoduché stroje. Takže šroub patří mezi jednoduché stroje a to, že základem je vlastně nakloněná rovina. Mimochodem, jako ty jednoduché stroje jsou základem velmi mnoha věcí, které používáme, nebo strojní součásti. Jaký jednoduchý stroj je základem ozubeného kola? Jaký jednoduchý stroj je základem ozubeného kola? No? Páka. Páka je základem ozubeného kola. Tak tady je základem nakloněná rovina, pohyb po nakloněné rovině, takže si představme, jak to budeme analyzovat. Budeme to analyzovat tak, že si nakreslíme tu nakloněnou rovinu, která je navinutá na ten válec. Takže tady to vidíte. To už jsme tady měli, PD2, to je tato odvěsna, toto je stoupání PH a vidíte, že psi je úhel stoupání. Nikoho nepřekvapí, že tangent psi je stoupání ku obvod toho válce, nebo v této případě tato odvěsna. Budeme analyzovat zvedání, v případě zvedání se pohybují po nakloněné rovině nahoru, v případě spouštění se pohybují dolů a všimněte si ještě orientace souřadného systému, horizontální osa X jde zleva doprava a vertikální osa Y jde z hora dolů. To bude znamenkům, jo? Tak. A teď si představíme, že ta matice je vlastně nějaký těleso, které se pohybuje po té nakloněné rovině a musíme si definovat zátěžné síly. To jsou vlastně síly vnější. Ty zátěžné síly mám dvě. To F, ta F, vidíte, že působí ve směru osy Y,
tak to je vlastně osová síla, která se rovná tíze břemene, které mám na tom zvedáku a které chci zvedat. A pak tady mám sílu FZV, vidíte ji tady. Vidíte, že ta síla je horizontální a je to síla, kterou potřebuji pro zvedání břemene, či působí ve smyslu toho zvedání a je to tato síla. A pokud chcete nějakou expresivní představu, tak si představte to úplně jednoduše. Toto je vlastně to šroubovité schodiště. Není tam schodiště, je tam ale plocha místo schodiště. Tady je kvádřík. A vy běžíte po tom schodišti a takhle ten kvádřík táhnete, tlačíte nahoru a zhledáme tu sílu FZV, kterou jste potřebujete přitom vynaložit. Jo? Vidíte, že můžu si zakreslit nějakou výslednici těch zátěžných síl, to je ta síla FV. To asi je úplně jednoduché. Teď se to začne trošku komplikovat a teď tam musím doplnit stykové síly. No a stykové síly jsou ty síly, které působí mezi tím kvádříkem a tou podložkou, tedy mezi maticí a tím šroubem. Takže klasicky je tady normálová síla, tu znáte, vidíte to tady. A pak je tady třecí síla, což je součinitel smykového tření krát síla normálová. A všimněte si to, že ta třecí síla působí proti smyslu pohybu toho tělesa, čili my tlačíme nahoru, třecí síla působí proti nám. Když si to nakreslím do toho sílového obrazce, tak vidíte, že ty síly stykové, Fn a n, jsou v rovnováze s těmi síly zátěžnými právě přes tu výslednici V. A tady pak vidíte ještě ty dva úhly. O úhlu psi jsem hovořil, to je úhel vlastně stoupání, to je ten úhel, to je jasné, proč tam je. A úhel fi, jestli si pamatujete, jsem zavedl v minulé přednášce v té tribologii, kdy jsem říkal, že vlastně Coulomb přišel s třecím úhlem. Pamatujete, jak dělal ten sklon na tom sklonovém tribometru? A že ten třecí úhel, jeho tangenta, odpovídá součinitelu tření. Takže vidíte, že vlastně třecí úhel mi ukazuje, jak ta výslednice se odklání od té normálové síly. Ten mám tady to fi. Je to pochopitelné? No a co teď udělám? Teď mám jednoduchou věc, mám dvě osy x a y a já rozložím všechny ty síly, které vlastně nejsou ve směru těchto os, do těch os. Takže vlastně já můžu úplně jednoduše sílu normálovou, protože znám úhel psi, rozložit dvou komponent, n kosinus psi, n sinus psi. Vidíte, že tady funguje princip statické ekvivalence, takže ty šipky jdou tady proti té šipce síly n. Stejně tak rozložím tu třecí sílu Fn na komponentu Fn sinus psi, Fn kosinus psi. Vidíte, že to psi je tady, protože i tady. Já myslím, že to je asi docela jednoduché. Tak a teď udělám princip statické rovnováhy, to zná, že sumace všech síl v horizontálním směru, tedy je to x, a ve vertikálním směru, tedy y, je rovna nule. Takže když se na to podíváme ve směru osy x působí FZV, FZV jsem nerozkládal, protože vlastně je přímo v té ose. A pak proti tomu působí síla n sinus psi, tady. A proti tomu ještě ta komponenta té třecí síly Fn kosinus psi. Ve smyslu osy y mě působí ta zátěžná osová síla, je to vlastně tíha toho břemene, to vidíte tady, F. A pak k tomu přičítám tu komponentu od té třecí síly Fn sinus psi, to mám tady. A ještě je tady ta komponenta od té normálové síly a to je n kosinus psi. Když se podíváte na ten silový obrazec vpravo, tak pěkně vidíte, jak jsou splněny podmínky statické rovnováhy, protože vidíte, že n kosinus psi je stejně velké jako součet f a fn sinus psi a fzv je stejně velká, jako je součet těchto dvou sil. Čili to je tak graficky, jako to jednoduše představitelné. Jo? Ano? Je to pochopitelné? Dobře. Teď co udělám? Vidíte, že vlastně já tady mám pár věcí, které znám a pár věcí, které neznám. Co znám? No určitě znám psi, protože psi je daný geometrii toho šroubu, takže to není problém, psi je v pohodě. F je součinitel tření, ten taky znám, ten dokážu odhadnout. F je osová síla, to je mkrátG, to asi taktéž znám. A pak tady zůstají dvě síly FZV a N. FZV je ta síla, kterou potřebuji stanovit, ta je tady. A pak je N, která vlastně, to je ta normálová síla, která není příliš užitečná, ale jsou tam dvě neznámé, mám dvě rovnice, takže co udělám? N vyeliminuji, tedy lépe řečeno vyjádřím z jedné rovnice a dosadím do druhé.
to tady asi je zbytečný dělat, to je čistě triviální věc. A tak dostanu tuhle tu rovnice, kde vlastně tahle ta rovnice ukazuje, jak velká bude ta síla potřebná pro zvedání, se kterou běžíte jakoby nahoru. A vidíte, že tam už jsou věci, které jenom znám. A jak se odtud dostanu k tomuto vzorečku, je to jednoduché. Vlastně já čitatel i jmenovatel podělím sinus psi. Kosinus lomeno sinus je tangent. Takže pak tady se sinus ku kosinus je tangent. Říkám to dobře. Sinus ku kosinus je tangent. Tak. Takže sinus ku kosinus je tangent, takže tady se mi objeví tangent psi, což vím, že je pH lomeno pi d2, zatímco tady se mi objeví jednička a tady zůstane to f. Analogicky je to tady dole, tady bude jednička a tady bude f krát pH lomeno pi d2. Je to, myslím, jasný. Jo? Pardon, co? Tady, no. Ne, jasno říká, tak ještě jednou, to FH neznamená nic než horizontální a prakticky to znamená X, jo? A FV je vertikální a znamená to Y, to znamená, to není doplňková síla, to je sumace všech sil v daném směru se rovná nule, či de facto tohle to můžete úplně zapomenout a platí, že součet všech sil v ose X je nula, součet všech sil v ose Y je nula, jo? Jo, tam je to použito z toho, že se pak ta síla x a y rozlišuje od té horizontální a vertikální, ale je to tak, jo? Tak, je to pochopitelné? Nebo se mám něčemu vrátit? Jo. Tu f zvedací jsme vyjádřili z těchto dvou rovnic. Proč vy máte dvě rovnice? A máte v ní dvě neznámé. Jedno je neznámé ta zvedací síla a jedno neznámé n. To znamená, že já řeším soustavu dvou rovnic o dvou neznámých, či například z této rovnice si vyjádřím n a dosadím to sem. A použijeme jenom f ze dvě. Jo? Dobře? Tak. Pochopeno? Dobře. Další dotaz? Takže vlastně já mám tady tu zvedací sílu, kterou jsem přepsal na tento zápis. A když budu pokračovat dál, tak vy určitě, já to jenom chci tomu přehmátnu, tady je to tenhle ten vzoreček stále stejný, tangent psi je pH lomeno pi d2, takže vlastně já ještě můžu dělat to, že sem napíšu místo pH lomeno pi d2 tangent psi, f je takzvaný třecí úhel, jo, ten součin tři je tangent fi, to tež udělám dole, to mám tady, a když tohle to znovu upravím, tak získám tenhle ten vzoreček, který možná znáte některý z průmyslovky, výhodou toho, že ten vzorček je strašně jednoduchý a říká, že ta zvedací síla je osová síla krát tangent součtu úhlu psi a fi, kde fi je vlastně ten součinitel tření a to psi je to pH lomeno pi d2. Tak co, je to v pohodě? Tak, ještě mám video, ještě si to ukážeme. Takže takhle to vypadá v případě, když zvedáme. Jo? Teď se na to podíváme dál a budeme se dívat na show, vlastně na celou tu situaci, ale budeme spouštět. Když budeme spouštět, to znamená, že se pohybujeme v opačném smyslu, vidíte, že jdu dolů s tou šipkou, ale vlastně všechno zůstává stejné, pouze ta síla FSP, ta spouštěcí, má opačný smysl než ta VZV. Čili představujete si to tak, že vy teďka stlačujete ten hranol dolů po té nakloněné rovině a jdete s tím dolů. Zase mám zátěžné síly, v ose působí ta tíha toho břemene, to je to F, a tady je to ta spouštěcí síla, čili zase FSP a F mi dají výslednici FV. Je to úplně stejné jako předtím, pouze znamenko síly FSP je opačné. Když se pak podíváte dál, tak se podíváme na ty stykové síly, to jsou ty síly, které tam vznikají při uvolnění toho kvádříku na té nakloněné rovině. A vidíte, že tam působí normálová síla, to je úplně jasné, že její smysl je jasný. A pak tam působí třecí síla, Fn, a vidíte, že ta působí proti smyslu pohybu. Takže když si to sem dokreslím, tak tady máme normálovou sílu a tady mám sílu třecí F krát N. Kdybyste hledali ty úhly, tak vidíte, že vlastně úhel psí, to je ten úhel stoupání, je teďka tady,
to je od Svislice, a úhel fi je třecí úhel. Pokud si říkáte, že ten obrázek vychází tak jakoby geometricky zvláštně, že ten psi je menší než to fi, tak to je důsledek, nebo to ukazuje na to, že tam dochází k nějakému jevu, který my si dále vysvětlíme, a nemusí tomu tak být, ale v tomto případě schválně tomu tak je, že fi je větší než psi. Jo? A zase uděláme to, co předtím. My si ty síly, které potřebujeme pro součet všech sil v ose x a y v horizontálním a vertikálním směru, rozložíme. Takže když se podíváte, takže když rozložím vlastně tu sílu normálovou, tak zase mám n sinus psi, n kosinus psi, a když rozložím sílu třecí fn, mám fn kosinus psi a fn sinus psi. Zase hezky vidíte na první pohled tady tu rovnováhu, tu statickou, či když se podíváte v tom horizontálním směru, tak vidíte, že na jedné straně ta síla spouštěcí a ta komponenta n krát sinus psi a proti tomu je ta komponenta fn kosinus psi. A když se podíváte ve vertikálním směru, tak tady tam tu zátěžnou sílu v tom vřetení a proti tomu je část té, nebo složka té normály a složka té třecí síly. A zase v tomto smyslu, takto já mohu udělat ty rovnice statické rovnováhy, jakože se mi to nepohybuje, součet všech je nulový. A je to stejná situace, řeším soustavu dvou rovnic od dvou neznámých, n-ko nechci, proč ho nepotřebuji a snažím se vyjádřit FSP, spouštěcí sílu. Vyjádřím spouštěcí sílu stejným způsobem a vidíte, že tato rovnice se velmi blíží. Když se teďka podíváte, tady se podívejte na tu rovnici, já to překlipnu. Této rovnici, že pouze jsou tam přehozeny ty síny a je tam opačné znaménko. Když se podíváte. Vidíte? Je to přehozené a je tam opačné znaménko. Či zase udělám to co předtím, můžu to celý podělit, čitatel měl kosinus psi, tady bude jednička, proto tam zůstane f, sinus ku kosinus je tangent, takže tam bude to ph lomeno pd2 a tak dále, to vidím tady. Tady pak za to dostaním ty tangenty, to jsme si udělali, a tady mám ten výsledný vzoreček a vidíte, že v jediné, v čem se to liší, je v tom, že tady ta spouštěcí síla se liší v tom argumentu toho tangentu, tady je fi méně psi, a předtím jsem měl psi plus fi. Či vidíte, že spouštění a zvedání prakticky je to stejný vzorec, který se liší hodnotou toho argumentu, který vzniká rozdílem toho třecího úhlu a toho úhlu stoupání. Je to pochopitelný? Tak, já myslím, že to není nějaká velká atomová věda. Co to nám to trošku komplikuje, právě situace poměru těch úhlů, fi a psi, tak se na to dívejte. A v zásadě já jsem to také rozkreslil, že můžu mít tři situace. V okamžiku, kdybyste neměli žádné tření, nebyla by třecí síla, to je ona, tak tím pádem vlastně i ten třecí úhel fi je nulový, takže ta situace by byla taková, že ta výslednice FV by byla identická s tou normálou. Či by nám zmizel, jakoby část tohoto obrazce. Protože to FN by tam nebylo, či ta normála by byla identická s tou výslednou sílou. A to je takový ideální případ, který ale ve skutečnosti neexistuje. No a pak mám dva případy, které ve skutečnosti existují a které se právě liší tím poměrem těch úhlů fi a psi, toho úhlu stoupání a toho třetího úhlu. Tady se podíváte, tak my jsme měli tady východisko, že fi je větší než psi, dívejte se na to, to mám vlastně tady. A v tomto případě ta síla FSP působí ve směru toho pohybu a já vlastně stlačuji ten předmět dolů. Či de facto já znamená, že já ten matici povoluji u toho šroubového spoje a tomuto říkám, že ten závěr je samosvorný. A pak je druhá situace, která vznikne tak, že to fi je menší než to psi, fi je menší než to psi. A když to překreslím, tady se podívejte, vidíte, že ta FSP působí opačným směrem, než v tomto případě, vidíte? Tomu říkáme, že ten závěr je nesamosvorný. A prakticky se to projevuje tak, že vy tou silou musíte brzdit ten předmět, který sjíždí z té nakloněné roviny. Jinak řečeno, nesamosvornost znamená to, že se vám šroubový spoj uvolní a ta matice samovolně
se začne pohybovat dolů. Všechno je to řízeno dvěma, vlastně jakoby dvěma úhly, a to tím úhlem stoupání, který vlastně ukazuje náklon té nakloněné rovině, a tím třecím úhlem, který ukazuje velikost třecí síly, která působí proti tomu pohybu. Je jasná věc, že my chceme, aby všechny spovací šrouby byly samosvorné, protože není možné připustit samovolné uvolnění toho šroubového spoje. Tak, je to pochopitelný? Samosvornost? Tak ukážeme si takové jednoduché video, nebo možná dvě, a já si myslím, že to první bychom vyzkoušeli tohleto. Toto je velmi poučná věc, si myslím. Já to úplně zastavím a začnu od začátku. Tak, jenom ta situace. Představte si jednu věc, že toto je hranol, který má hmotnost M. Jo? A ten hranol je na nakloněné rovině. A vlastně, co budu dělat, je to, že já budu postupně mít možnost změnit úhel psí té nakloněné roviny. To znamená, že začínám na nule a postupně psí zvětšuji. Protože to je jednoduchý, tak se vlastně na tom dá ukázat ten princip samosvornosti. A vlastně vy vidíte, že tam působí nějaká normálová síla, to je reakce od té podložky, to je úplně jasné. A pak tam působí nějaká síla F, což je vlastně síla od tíhy toho hranolu, či je to hmotnost toho hranolu, která tíhové zrychlení. A když se vlastně podíváte, tak vidíte, že tahle ta síla F, ta tíhová, má dvě komponenty. Má tu komponentu ve směru té nakloněné roviny, to je F sinus psi, a tu ve směru kolmem, to je F kosinus psi. A vidíte, že velikost té komponenty závisí na úhlu psi. A k čemu dojde? No jde k tomu, že vlastně F sinus psi soutěží s tou třetí silou Fn. Protože působí ve stejném směru. A vlastně závisí na tom, když to budete naklánět, jestli F krát sinus psi bude větší než Fn, než třecí síla, nebo menší. V okamžiku, kdy F sinus psi je menší než třecí síla, hranol drží na rovině. V okamžiku, kdy F sinus psi je větší než Fn, hranol sklouzne dolů vlastní hmotou. A tohle to je vlastně ta samosvornost na to úplně triviálním případu. Takže když začneme od začátku, tak se na to koukněte a ty to vidíte. Takže jdeme. Nakláníme, vidíte, jak se mění ta složka. Teď se vyrovnají. A teď se začne pohybovat dolů, protože ta komponenta té tíhové síly ve směru té nakloněné roviny zvítězila. Toto je samosvornost. Jo? Velmi jednoduché. Pak tady mám ten rozklad těch sil, to je tady je vlastně ta idea toho, jak to přenášíme z toho šroubu z maticí na nakloněnou rovinu, tady to vidíte. Tady jsou ty síly, o kterých jsme se bavili, zakreslené. A teď si můžeme, myslím, vyzkoušet, měnit, co tam bude. Jo, změnit sklon nakloněné roviny, tak se dívejte. A pojďte se to dá s tím silovým obrazcem, vidíte? Toto ukazuje, jak se vlastně ten silový obrazec, ty jednotlivé síly, mění s úhlem stoupání psí. Když tak se dívejte na ten levý silový obrazec a za chvíli si začne pohybovat a samozřejmě se začne úhel psi zmenšovat, tady tento úhel, a přepočítá všechny ty komponenty tak, vidíte? Tak. Tak tolik jenom na tu vazbu z těch sil s tím úhlem stoupání. Tak. Teď by to mělo být trošku jasnější. Jasná samosvornost. A teď je čas si to trošku zkomplikovat a ukázat si další věc. A ta je ta, že vlastně mi toto všechno, co jsem dělal, platilo pro čtvercový závit.
To znamená pro závit, který nemá sklon toho boku závitu. Pamatujete? To jsou ty síly, které jsem vám tady zavedl. Takhle to vypadá z boku. No jo, jenže prakticky všechny seriózní závity, které my používáme, mají skloněné ty boky. To znamená, že si to musíte představit tak, že se pohybujete po dvou nakloněných rovinách. Zůstává stále tahle ta první nakloněná rovina, to je ta, která odpovídá té šroubovici, ale ta nakloněná rovina je ještě příčně skloněná, takto, vidíte to tady. A to vlastně odpovídá úhlu profilu toho závitu, jeho půlce. Vidíte to tady. Či de facto vy pohybujete předmětem po rovině, která je nakloněná takto a ještě příčně skloněná. Když se pak podíváte na to v tom příčném řezu, tak se to projeví tím, že v tom příčném řezu vlastně budete mít sice takto normálovou sílu, ale ta síla jakoby bude mít dvě zase složky, jednu, kterou působí v ose Y a pak tuhle tu složku radiální. A tahle ta radiální složka je tam nová, ta se tady neobjevuje. O to se to liší. Ano? Teď si ukážeme, co se s tím dá udělat. Existují k tomu dvě cesty. Já bych mohl úplně celou tu odvozovačku udělat znovu a udělat tam, vlastně zavést tam to příčné sklonění. Já to neudělám ze dvou důvodů. První důvod je ten, že je pro mě jednodušší vám ukázat, jak se změní ten původní vztah, když to bude příčně skloněné. A druhý důvod je ten, že vlastně toto je principem jednoho ozubeného převodu a to, šroub a metice je principem jednoho ozubeného převodu. Kterého? No, tam jsem něco slyšel. Začíná to na š. Je to šnekové soukolí. To zná, je to principem šnekového soukolí a já tuhle tu odvozovečku udělám v létě, až měla šnekové soukolí a ona je úplně 100% platná i pro ten šroub. To zná, že to, co tady teďka řeknu, platí pro šnekové soukolí a to, co řeknu v létě pro šnekové soukolí, odvodím všechny ty síly, bude zpětně platit pro ten šroub a tam se objeví ta síla radiální. Teď vám to nechci komplikovat a ukážeme si jenom, jak se ten vzoreček změní, když budu mít čtvercový závit a když budu mít závit lichoběžníkový. Když se podíváte, tak vlastně tady je ten zvedací moment, moment pro zvedání břemene a ten moment pro to zvedání břemene je vlastně ta síla na tom středním průměru FZ krát D2,5. To je asi úplně jasné. To tež můžu napsat pro spouštění a já za to FZV vlastně dám to, co jsem si odvodil, spouštění, zvedání, ty dva vzorečky a upravím to. Takže to je tady, ano? To je tady a je to upraveno. Tady, respektive tady. Když se pak ale podíváte, jak se to změní, když ten závit bude lichoběžníkový, tak se podívejte. Tady je pH a tady zatím se objeví kosinus alfa půl. Zbytek zůstává. Tady dole je pi d2 a objeví se kosinus alfa půl, zbytek zůstává. Čili vlastně de facto jediný vliv, který tam bude, je v těchto dvou členech, kde se objevuje kosinus alfa půl. Toto je při spouštění, zase se to objevuje ten kosinus alfa půl tady v těchto členech. Ano? Pamatujete, říkal jsem, že musíme k tomu tření v těch závitech, nebo to, co potřebujeme pro tu sílu, co potřebujeme pro překonání tření v závitech, zvětšit ještě o ten moment, který my potřebujeme pro překonání tření mezi tou miskou a tím osazením, co je nahoře, na tom zvedáku. Pamatujete? Či se k tomu ještě připočte ten moment MO, což je vlastně ta síla, která působí v tom ose toho vřetena, to je F. F0 je jiný součinitel tření než to F. Toto F je součinitel tření v závitech, zatímco F0 je mezi tou miskou a tím osazením a D0,5 je střední průměr toho té misky versus to osazení. Takže skutečný moment potřebný pro zvedání a spouštění břemene je to, co jsme si určili my z té nakloněné roviny, plus ještě ten moment, který tam vzniká, tření mezi tou miskou a to tím osazením. Je to pochopitelné? Tak. Takže takhle to vypadá.
A když teďka se podíváme na ten závit, který je lichoběžníkový, o kterém jsme se teďka bavili, to jsou ty spodní části, tak se podíváme, jak se změní ta podmínka samosvornosti. A je logická věc, že aby byla samosvornost, bylo dosaženo samosvornosti, tak vlastně vy potřebujete vynaložit nějakou kladný moment na to, abyste to břemeno dostali dolů. To znamená, že v případě čtvercového závitu ten spouštěcí moment musí být větší než nula. Začneme s tím čtvercovým závitem. Když se podíváte, tak vlastně tohle to jde pryč, zůstává tenhle ten člen, jmenovatel jde pryč a zůstává porovnání PFD2 versus PH. Takže podmínka samosvornosti je, že součinitel třední musí být větší jako PH lomeno PD2 tangent psi. O tom jsme se bavili, to jsme si ukázali. Jak se to změní v případě lichoběžníkového nebo obecně jakéhokoliv ostrého závitu, tak vlastně zase platí, že MSP musí být větší než nula. To znamená, pracujeme s tímto vzorečkem, stejným způsobem, zůstane tam pouze tato část členu a vidíte, že se to promítne tak, že součinitel třední musí být větší než tangent psi, ten tady je stále stejný, a zase je tady jakoby cyklické násobení tím kosinus alfa půl. Čili pravidlo je takové, že ten kosinus alfa půl se dostane i sem do té samosvornosti. Čili vidíte, že vlastně jakoby ten kosinus, nebo ten úhel toho profilu závitu to taky ovlivňuje. Co na to říkáte? Jo? Mám si něčemu vrátit než po účinnosti? Mám něco vysvětlit znovu? No určitě. Dobrá otázka. Tam se dosazuje ten úhel, v jehož směru působí ta síla. To znamená pravděpodobně 30 stupňů. Tak, další dotaz. Já si myslím, že mám ještě nějaké video, které vám můžu ukázat. Toto je video jenom čistě ilustrační. Toto je případ, kdy už mám ostrý závit, to znamená třeba lichoběžníkový, tak se na to podívejte. A vidíte, tady ty síly, o kterých jsme se bavili, vidíte osovou sílu, normálovou sílu, sílu zvedací, třecí sílu a vidíte tu modrou teďka, tady jakoby tečka, když se na ní dívám, vidím tu tečku, teď se natočí a to je ta síla, která tam vznikla navíc, to je ta FR, ta tam vznikla právě v důsledku toho, že je to příčně skloněno. A tedy si to nakreslíme v prostoru. Tak vlastně toto je ta rovnováha těch sil, kde toto je nějaká jejich výslednice. Takže vidíte, že vlastně ten rozdíl je pouze v tom, že tam vzniká ta radiální síla a tato trošku mění. Když půjdeme dál, tak se podíváme teďka na to, jak je to s účinností. A ta účinnost šroubu se dá spočítat poměrně jednoduše. Můžete k tomu použít dva takové jednoduché principy. Například ten, že podělíte mezi sebou práci, kterou vykoná ta soustava versus práci, kterou tam dáte. No, práci, kterou vykoná ta soustava, je to, že břemeno o tíze F zvednete o stoupání pH. A abyste to udělali, tak protože pH odpovídá celému otočení toho šroubu, tak musíte udělat práci zvedací moment krát 2π, což je vlastně, že to otočím jednou kolem dokola. Já myslím, že to je jednoduchý. Takže prakticky, když tady pak za MZV dosadíte tu rovnici, kterou jsem vám ukázal, tak si můžete vykreslit závislost té účinnosti na úhlu stoupání psí. Druhým případem, jak spočítat tu účinnost, je to, že vlastně mezi sebou podělíte zvedání se třením a zvedání bez tření. To znamená, jednou vynecháte součinitel tření F a bude to jako ideální případ a jednou počítáte s tím třecím úhlem, tedy s tím smíkovým součinitelem a podělíte to mezi sebe. Dojdete úplně k identickým výsledkům. A když si to vykreslíte, tak vlastně tady mám závislost účinnosti na úhlu stoupání, či vidíte, že základní věc, která ovlivňuje účinnost, je úhel stoupání.
A pak taky vidíte to, že tady ty křivky jsou pro různé součinitele smykotření, tak ta druhá věc, která ovlivňuje tu účinnost, je součinnost smykotření. No a my vlastně v těch pohybových šroubech ty úhly stoupání používáme někde 10, maximálně 10 až 20 stupňů, či se pohybujeme v této části, de facto. A vidíte, že ta účinnost se tam může být něco mezi 40 až 90 stupni, procenty, čiže to rozptyl je poměrně velký v závislosti na součiniteli tření. Či definitivně součinitel tření je to, co zásadně ovlivňuje účinnost toho šroubu. Tam můžete ovlivnit tím materiálem té matice, to jsme se bavili, bronzy, a taky mazáním. A druhá je pak stoupání. Vy samozřejmě, když budete zvětšovat ten úhel stoupání, tak určitě zvýšíte účinnost, ale současně s tím vlastně musíte zvětšit i MZV, ten zvedací moment, a tím pádem zvýšíte namáhání toho vřetene. Takže vám zase vychází větší vřeteno, protože ty síly, potažmo ten moment je tam větší. Takže zase tady to není úplně tak jednoduché, jak se to má, jak se to zdá na první pohled. A určitě platí, že tenhle ten obrázek je úplně snadný pro šnekový převod a vysvětluje také to, proč u šnekových ozubení, takhle vysvětluje to, proč u šnekových ozubení dochází k velké ztrátě energie prostřednictvím tření, což u jiných ozubení není, proč je s přímými ani šikmými zuby, ani kuželová ozubená kola, toto nevykazují. To je pouze doména toho šnekového převodu, kde ztratíte velkou část tím třením. Jasné? Tady to myslím jasné. Když se podíváte, jak byste vlastně počítali ten šroub, tak vás napadne jasně bod číslo 1 kontrola zde mezního stavu pružnosti. Takže klidně můžeme kontrolovat ten šroub, nebo určitě se kontroluje ten šroub z hlediska mezního stavu pružnosti. Když se podíváme, kde to můžeme kontrolovat, tak se nabízí jakoby tři místa. Vidíte místo A, C a B, jsou to místa, která vlastně, tyto dvě jsou na boku toho závitu, to B je uprostřed toho profilu. Je asi jasné, že nejbezpečnější je místo C, takže kontroluje se to místo C, což je zaoblení dna na závitu. A teď vlastně na tom vřetenu působí dvě zatížení. Jedno je to namáhání tlakem, či od toho počítáme tlakové napětí, to je ta síla v ose, lomeno průřez jádra toho šroubu, čili D3 je nejmenší průměr závitu šroubu právě v tom zaoblení. A pak je tam smykové napětí od krutu, to je to, co vlastně vy vyvozujete tou silou FZV, respektive FSP, to je MK lomeno VK, tady je D3 na třetí lomeno 16, to je to VK. Obě dvě napětí složíte, spočítáte redukované a uděláte bezpečnost vůči teď mi to vypadlo, prosím, doplňte. Když mám pružnost, tak udělám bezpečnost, tak spočítám to vůči mezi kluzu. Takže podělím to mezi kluzu. Tím získám bezpečnost. To je úplně jednoduché, ale teď byste mi mohli říct jednu věc. Chybí vám tam něco v tom vzorečku? Co mi tam chybí? Neslyším? Jo, součinitel vrubu, super. Chybí mi tam, správně říkáme, součinitel tvaru alfa. Jo, alfa. Součinitel tvaru alfa. A proč tam nemám? Tak kdo ví? Ta odpověď je v té přednášce 2. Proč ho tam nemám? Pamatujete si na to, co říkal kolega Klapka? Napadá někdo, proč tam nemám? No? Přesně, úplně super. Je to tak, že když máte houževnatý materiál, tak vlastně dojde, když tam máte trhlinu, tak při zatěžování toho materiálu v oblasti vlastně kořené té trhliny dojde k zpevnění, a ta trhlina se vlastně zastaví šíření. To znamená, že houževnaté materiály jako takové nejsou náchylné právě ke vzniku trhlin. To znamená, že já tam nemusím tu alfu dávat. A ve většině výpočtu tam nedáváme. Zatímco jsou materiály, u kterých to tak není, a to jsou materiály křehké. To znamená, kdyby to bylo to vřeteno z materiálu křehkého, to tam okamžitě musím mít, ale tady vidíte, že to byly normální houževnaté ocely, tak proto to tam nemám. Jo? To je důležité si uvědomit. A pak druhou kontrolu, kterou uděláme, je kontrola na otlačení. A co vlastně kontrolujeme, je tlak v závitech matice. Je to tlak v závitech matice.
Či tenhle ten vzoreček si vlastně můžete představit tak, že vlastně kontrolu sílu F, kterou dělím, to můžu ukázat, plochou, která odpovídá vlastně takovému mezikruží, a to je vlastně ta nosná výška toho závitu. Správně bych měl označit H1, to je, kde se překrývá závit matice a závitu šroubu, ale my si to tady vlastně vyjádříme pomocí průměru, které známe, což je střední průměr a velký průměr, střední průměr šroubu a velký průměr, průměr matice. To I je logický počet závitů. To znamená, že to otlačení, pak kontrolu vůči nějakému dovolenému tlaku, což je 5 až 15 v závislosti na rychlosti otáčení. Je to jasný? Tak. Poslední věc, kde se dají užít ty šrouby třeba jako mechanismy, tak nabízí se aktuátor, to znamená, je to vlastně lineární vedení, které je kombinací šroubu, v tomto případě se jedná o kuličkový šroub, o tom si ještě něco říkáme, vozíku a motoru. To znamená, že rotační pohyb motoru se přenáší na translační pohyb toho vozíku, který je veden v kolejnicích, to vidíte tady. A kuličkový šroub znamená to, že vlastně v závitu toho šroubu se pohybují valivé elementy, klasicky kuličky, to vidíte tady. A vlastně ten oběh je jakoby nekonečný, protože ten vozík umožňuje to, aby se transportovaly ty valivé elementy vždycky do začátku toho šroubu a na konci zase vyběhli a vrátili se zpátky. To vidíte tady. Tohle je podstatou spousta strojů. Vemte si 3D tiskárny, vemte si různé CNC stroje a další. A co je zajímavé, je, že vlastně s velmi primitivní technologií můžete dosáhnout fantastických přesností těch lineárních pohonů. Samozřejmě, co by se nabízelo, je to, že byste vzali tak, jak to je, dali se motorek a spočítali se, že když tím motorkem otočím o něco málo, tak se vlastně ten šroub posune o nějakou vzdálenost. To se dá udělat, ale vlastně zjistíte, že tam jsou vlastně vůle v tom vlastním šroubu a v tom vozíku, jsou tam vůle i v tom motoru, takže vlastně dojdete k tomu, že takhle to řídit úplně nejde, protože ten výsledek by byl vždycky nepřesný. Jde to ale vyřešit poměrně elegantně, a to třema různými způsoby, že dobře víte, že součástí motoru, téměř standardní, někdy se to volí, je rotační enkoder, nebo koder, chcete-li, a to je vlastně na hřídelku za kotvou v zadní části, je zařízení, které vám vlastně umožní odměřovat polohu toho rotoru. Klasicky se používají rotační enkodéry, kde rotační enkodéry není z jiného než vlastně dvě skleněné destičky, ty mají na sebe litografické dané vrypy, přesto svítí laserová dioda, fotodioda a podle toho, jak se kříží ty destičky, jak spočítáte polohu. To znamená, že vy víte docela přesně, kde se právě nachází ta kotva a z toho můžete usoudit, jak se pohybuje ten vozík. To je jako dobrý, ale neřeší to problém vlastně z vůli toho šroubu, takže se to dá řešit jinak. Ten lineární koder, v tomto případě už lineární, může být dole v tom, vlastně v tom lineárním pohonu, vidíte tady. Tím pádem máte přímé odměřování. A nebo třetí věcí, která lze použít, je vlastně použití laserového interferometru, kde tady je nějaká laserová dioda, tady je zrcadílko a z interference se měří přesná pozice toho vozíku. Když to uděláte, tak vlastně můžete mít zařízení, které dokáže polohovat tento předmět s přesností mikrometrů až jejich zlomků. A vidíte, že vlastně to spojení vlastně dvou, tří velmi primitivních věcí, což je pohybový šroub, což je elektromotor a nějaké odměřování, které vlastně znáte ze základní fyziky, interferometr nebo koder. Čili tohle je základní prvek vlastně mechatronického systému a vidíte, že vychází z jednoduchého šroubu. Tak, máte ještě nějaké dotazy? Pokud ne, uděláme si teďka přestávku a budeme pokračovat dál. Takže kolik, 10 nebo 15? Kolik? Takže začneme v 40, ano? Tak, dámy a pánové, já si myslím, že můžeme pokračovat a teďka všechno to, co jsme si řekli doteďka, když jsme hovořili o pohybových šroubech, tak si ukážeme, jak to lze použít u spojovacích šroubů. Takže odteď plus tu další přednášku budu hovořit o šroubových spojích
A musím začít, nikde jinde nemůžu začít, než tím, že si ukážeme, jaké jsou tři základní druhy šroubových spojů, které se vlastně používají ve strojních konstrukcích. Když se podíváte, tak určitě jsou vám známy už od prvního ročníku. Tou nejčastější variantou, která se používá, je spoj, který je realizovaný šroubem s hlavou a maticí. To vidíte tady v levé části. Vidíte, že tady mám šroub, to je jednička, matici dvojka, podložka trojka a dvě spojované součásti 4 a 5, kterým ve většině případů, přestože neplní funkci přírub, tak jim říkáme příruby. Takže to jsou spojované součásti, které budeme nazývat jakoby příruby. Tak to je nejčastější varianta. Tou druhou možností, se kterou se můžete setkat, je ta situace, kdy je spoj zašroubovaným šroubem s hlavou. Vidíte, že tam chybí matice, chybí tam podložka a ten šroub je zašroubován do jedné z přírub a jednou z přírub prochází s vůlí. A konečně to, co se s tím se setká dneska už nejméně, tak je použití závratného šroubu. Vidíte, že závratný šroub nemá hlavu jako takový. Šroub je zavrtán do jedné z přírub, to je ta pětka. Přírubou 4 prochází z vůlí, je tady použito podložky a je tady použito matice. Samozřejmě to, co si řekneme, platí pro všechny ty tři šroubové spoje, nicméně já dál budu pracovat s tou variantou, s tou první, šroub se šroubem, s hlavou a maticí. Klíčový k tomu, abychom pochopili, jak fungují šroubové spoje, jejich rozdělení. A to podle způsobu zatížení a to podle také směru zatížení, ve kterém působí. A v zásadě se dá říct, že všechny šroubové spoje, které máme k dispozici dneska, můžeme rozdělit do dvou skupin. Buď jsou to šroubové spoje, které jsou zatížené silou v ose šroubu, anebo silou kolmou k ose šroubu. Tady vidíte tu situaci. Tady vidíte, že v případě, že mám šroub, který je zatížený silou v ose šroubu, tak buď ty síly musí působit na površích těch přírub, a nebo je to ta varianta, že tady mám takový lem, vidíte, a ten lem je namáhá na tah. Na druhé straně, když mám šroubový spoj zatížený silou kolmou k ose šroubu, tak je to varianta všech přeplátovaných spojů, které máme k dispozici. Obecně se dá říct, že naprostá většina šroubových spojů je realizována tak, že šroubový spoj dotáhnu. V okamžiku, kdy toto dělám, tak já vlastně vytvářím v tom šroubovém spoji osovou sílu, která v tom našem schématu, jak jsem tady odvozoval, odpovídá té síle F a této síle říkáme síla předpětí. Čili předepjatý šroubový spoj je takový, který já vlastně při montáži utáhnu, tím vyvodím sílu v ose šroubu, které říkáme sílu předpětí a díky této síle předpětí ten šroubový spoj jako takový si zachovává kompaktnost. To je naprostá většina šroubových spojů. S výjimkou malé skupiny, řekl bych několik spojů, které jsou bez předpětí. Ty mám tady. Takže když se teďka podíváme na tu první skupinu, že spoj je zatížen silou v ose šroubu a budeme se bavit o té naprosté minoritě, to je bez předpětí, tak tady zase jsou dvě situace, kdy ten šroubový spoj je dotažen, ale bez vyvození předpětí v zatíženém stavu, anebo utažen v nezatíženém stavu. Abyste si to představili, tak začnu tím případem, kdy je to utahované v nezatíženém stavu. Vidíte, že tady mám příklad kladnice a vtip je v tom, že vlastně tenhle ten hák je zašroubován v matici, ale pouze je tam zašroubován, není dotažen. Prakticky to vypadá, kdybyste se do té kladnice podívali, tak jestli si to dobře pamatuju, tak to vypadá tak, a teď velmi neuměle, že mám nějaký hák, ten hák má na konci závit a ten závit je zašroubován do matice a tady je nějaká dráha, po které se to celé otáčí. Ale vidíte, že tady není nic, co by vytvořil předpětí. Či toto je jeden z mála nepředepjatých šroubových spojů, kdy vlastně tohleto zašroubování, nemůže ani utažení, zašroubování, udělám ještě, když to není zatížené. Pokud bychom se bavili o té druhé situaci, že je taky bez předpětí a zašroubuje se to v zatíženém stavu, tak to je věc, kterou každý znáte, pokud máte doma plot, tak vlastně je to napínák. Dobře víte, že plot z pletiva má nějaké nosné dráty a když ho stavíte, potřeba, aby ty nosné dráty byly napjaty.
A ty se vlastně, to se napíná pomocí takového napínáku, což jsou vlastně dva šrouby se závity a jsou v jednom tělese a otáčením toho tělesa vlastně to napnete. Ale ani jeden z těchto spojů není předepjatý. A popravdě řečeno z toho všeho, co my řešíme, jakoby spoje, toto je naprostá marginalita a naprostý detail. Tady vlastně ani není řešení na utahovací sílu, tady řešíte pouze otlačení v tom závitu a to je úplně všechno. No a teď je ta další skupina, ta velká, to jsou ty šroubové spoje s předpětím a vidíte, že tady, když jsou zatížené sílou v ose šroubu, tak můžou být buď zatížené staticky nebo cyklicky. A tomuto my se budeme hodně věnovat celou tu další přednášku. Klasický spoj zatížený staticky je to, když máte dvě příruby, když spolu spojíte šrouby, tady to vidíte, šrouby dotáhnete, zajistíte těsnost těch přírub a to médium nějak nepulzuje, tam stálý přetlak. Pak je zatížený staticky. Klasickým příkladem takovéto spoje zatíženo cyklicky je vlastně ojnice, tady je ojniční hlava a vidíte, že to jsou ojniční šrouby a zatížení těch ojničních šroubů vychází ze zatížení pístů a zatížení pístů kopíruje pracovní cyklus. A jestli si vzpomněte, to je pracovní cyklus, vlastně, že mám o toho 4 doby, tak má nějaký takovýto průběh, ten diagram P versus V. A podle toho pak se mě mění i tlak a mění se mi i síla a mění se mi tudíž i síla v tom spoji. Tak to je takový druhý příklad. Tím se budeme zabývat moc, těmato dvěma. A pak je druhá skupina, kdy šroubový spoj je předepjatý, ale my zpravidla u tohoto neříkáme to slovo předepjatý. Zkrátka jsou to ty, kde on je zatížen silou kolmou ose šroubu, je ve skutečnosti utažen, ale slovo předepjatý se moc v literatuře nepoužívá. A ty spoje mají zase dvě skupiny, silový třecí spoj a tvarový spoj. Když se podíváte na silový třecí spoj, tak klasickým příkladem je vlastně kotoučová spojka, kde máte dva kotouče, které spojíte šrouby a šrouby utáhnete. A ty šrouby utáhnete na tak velkou sílu, aby třecí síla, potažmo třecí moment, vyrovnal ten moment, který tam působí na tom hřídeli. Čili princip toho silového třecího spoje je takový, že funguje to na základě tření, že udělám dostatečně velkou třecí sílu, která zajistí přenos toho kroutícího momentu z jedné části spojky na druhou. Totéž samozřejmě funguje i u přeplátovaných spojů, vyvodím tak velké tření mezi těmi deskami, že je v rovnováze tu zátěžnou silou. A pak jsou tzv. Tvarové spoje, kdy tvarové spoje nefungují na principu tření, ale fungují na principu tvaru či na otlačení. A tyhle ty spoje byste moc nenašli ve strojírenství, ale našli byste je v mostních konstrukcích. Ale to vlastně ty šrouby v mostních konstrukcích a spojení těch mostních konstrukcí je na tvarovém principu. A když se dobře páte na tu mostní konstrukci, tak vidíte, že tam uplatněný jeden jednoduchý princip, že vždycky ty šrouby mají hlavu nahoře. To proto, aby když ta matice vypadne, aby stále ještě byl zachován funkčnost toho šroubového spoje. To je taková legrace, ale to skutečně zásada je taková, že vždycky všechny mostní konstrukce a podobné konstrukce to mají nahoře. Takže vlastně ten tvarový spoj je trošku jako mimo náš zájem, protože je to pro nás jako prostorař nezajímavý, takže co nás zajímá je ten silový třecí spoj. Takže my budeme počítat šroubový spoj předepjatý, zatíženou silou v ose šroubu staticky a cyklicky a pak kolmok ose šroubu zatížený, pracující na principu třecího spoje. Je to jasné? Toto je klíč k tomu, co se stane pak. Jo? Dobře. No a já teďka hovořím o vlastně už o šroubech spojovacích, takže to, co jsem říkal předchozí části, je o pohybových, takže spojovací šrouby mají jiný závit. A prakticky v našich podmínkách se používá jediný závit, a to metrický, který se používá buď ve standardním nebo v jemné řadě. A vlastně tu základní ideu toho metrického závitu vidíte tady. Vidíte, že základem je vlastně rovnoramený trojúhelník s úhlem 60 stupňů, který je ořezán a vzniká z toho profil toho závitu. Vidíte, že tady to ořezání je pak přeměněno na zaoblení, to je tady. To zaoblení je tam právě z důvodu koncentrace napětí. Nezapomeňte, že úhel profilu závitu je 60 stupňů. Jo, to je tohle. Označení závitu je klasicky M, velký průměr krát
V případě jemné rozteče je to jemná rozteč v milimetrech. V zemích, které nepoužívají SI, se používá jaký závit teda místo toho metrického? On se mu neříká metrický. Jaký se používá? Oni tomu říkají unified závit. A je to vlastně metrický závit, který má úplně stejnou geometrii, jak jsem říkal předtím, je pouze přepočítán na palcové míry a vychází to vlastně z palcových odstupňování těch závitů. Jo, ale principiálně profilem je to úplně stejné jako metrické závit. Takže toto máme k dispozici na, jako závit. A teď to je také důležité, jsou materiály šroubu. Ty šrouby obecně se dělají z uhlíkové oceli, která bude uhlíková nebo je legovaná, v případě legovaná a kalená, a mají tu vlastnost, že jsou vysokopevné. Když se podíváte na tahovou zkoušku, napětí versus přetvoření, tak si můžete všimnout to, že vlastně ten diagram je velmi krátký, či tady chybí ta další část, což svědčí o tom, že je to vysokopevný materiál, a také, že vzdálenost mezi pevností a mezi kluzu je velmi malá. Jo? V zásadě vy musíte na výkres předepsat, nebo musíte při výpočtu vybrat materiál šroubu, a postupuje se tak, že ten materiál šroubu je rozdělen do několika pevnostních tříd. To vidíte tady. Jsou to pevnostní třídy ISO, protože v Americe se používají jiné pevnostní třídy jiného systému, tady bavíme se o Evropě. A každá ta pevnostní třída je označena dvěma číslicemi, jak to vidíte tady, které jsou odděleny tečkou. Na první pohled, když se na tu pevnostní třídu podíváte, tak můžete odhadnout, jak kvalitní je ten materiál toho šroubu, protože to první číslo je 1/7 meze pevnosti v megapaskalech. To znamená, že když je tam 12, tak mez pevnosti je 1200 přibližně megapaskalů, když je tam 10, je to 1000 megapaskalů. To, co je za tečkou, tak to je podíl meze kluzu a meze pevnosti, který vlastně je to 10násobek, takže když máte osmičku, tak pak je vlastně ten mez kluzu 720, když máte osmičku, je to 640 a tak dále. Jo? Čili při pohledu na tu pevnostní třídu víte, o jaký materiál se jedná, o jaký pevnost má, a vidíte, že se dělají v mezích pevností 400 až 1200, co jsem říkal, či tam široké rozpětí těch mezí pevnosti. Když se pak ještě podáte dál do té tabulky, tak vlastně zjistíte, že tady ještě takzvané zkušební napětí, a to zkušební napětí, vidíte, to je SP, to je přesnější a lepší východisko pro výpočet šroubu než mez kluzu, ale to zkušební napětí, které jim zkouší výrobce ten šroub a měří protažení toho šroubu. A zkušební napětí je takové napětí, při které není žádné plastické protažení toho šroubu, či je to lepší orientační hodnota než mez kluzu, a při výpočtech šroubu my vycházíme z toho SP, z toho zkušebního napětí, které tady je v tom sloupečku. Samozřejmě na jedné straně mám šroub, na druhé straně mám matici, a tady je to jednoduché, matice se označují pouze čísly 4, 5, 6, 8, 9, 10 a 12, stejně jako třídy pevnostní toho šroubu, a k čtverce patří, vždycky patří stejné číslo, to první číslo té pevnostní třídy, k pevnostní třídy té matice, případně někdy můžu použít o stupeň nižší, jako vidíte u té devítky, můžu použít osmičku, ale v zásadě platí to pravidlo, že k šestce patří šestka, k pětce patří pětka a tak dále. Čili to je poměrně jednoduché. Co se týče označení, tak na těch šroubech je to, i na matici je to vyražený, takže vy uvidíte v horní části té matice, tak to je označený, ta šroub, tak to označené, jak je to tady, a na boku matice je zase vyražená ta pevnostní třída. Když se na ty matice podíváme, tak já už jsem tady naznačil, když tu matici použijete u toho spojovacího šroubu, tak je zajímavé rozložení napětí v těch závitech té matice, a když vidíte, že to je výška matice, tady je vlastně ta příruba odtud dolů, tak vlastně vidíte, že to je vlastně poměrnou část, co přenáší ty závity matice, tak vidíte, že první dva až tři závity nesou téměř všechno. A pak už to klesá. To znamená, že platí to, co jsem říkal, u těch prvních závitů jde k splastizování, protože oni jsou velmi namáhány, ty ostatní jsou namáhány téměř velmi málo až téměř vůbec. Jo?
Jsme teďka logicky u porušení šroubů, tak si řekněme, jakým způsobem jsou šrouby vlastně porušovány a vyřazovány ze provozu. Zase jsou tam tři základní jakoby módy. Je to tvárný lom, čili vůči tomu se my jistíme bezpečnosti vůči mezním stavu pružnosti. Je tam únavový lom a je tam pak koroze. Když se teď podíváme na ten šroub, tak my jsme se bavili o tom, jak je to s maticí. Teď by asi bylo dobré si vytipovat nějaká kritická místa na tom šroubu a říct, v těchto místech to budu počítat. Je to úplně stejné jako s tím hřídelem. Pamatujete si, že my máme hřídel, který má x osazení, ale já to vlastně počítám pouze v tom kritickém průřezu a v tom kritickém průřezu ještě v nějakém kritickém místě. Stejně tak je to u těch šroubů a my můžeme vycházet ze statistiky, kterou máme k dispozici. Když se podíváte na ten šroub, tak vlastně tam jsou tři takové potenciální kritická místa. Jedním je přechod z válcové části toho šroubu do hlavy, to vidíte tady. Druhý je výběh závitu, to je tady. A třetí je místo toho prvního nosného závitu matice. A kdybyste si vzali všechny ty poruchy jako 100%, tak vězte, že v tomto místě se poškodí 15% šroubů, v tomto místě výběhu závitu 20%, a 65% šroubů se poruší v místě prvního nosného závitu matice. Čili pro nás platí to, že toto místo, to místo prvního nosného závitu matice je považováno za kritické místo a v tomto bereme veškeré výpočty, které budeme dělat. Ano? Teď se zpátky vrátím k tomu, co jsme odvozovali tady na nakloněné roviny. Já jsem říkal, že odvození rovnováhy na nakloněné rovině je strašně důležité proto, že zjistíte ty moment pro zvedání a pro spouštění a že tyhle momenty jsou základem pro výpočet utahovacího momentu u šroubového spoje. To, co tady vidíte a co vás na první pohled může poděsit, tak vlastně vůbec není potřeba se poděsit, protože toto a toto je pouze a jen, a já se tady schválně vrátím kvůli tomu, je pouze a jen trošku jiný přepis toho, co máte tady. To je toto, plus toto, ano. Je tam použito, tuším, sekans, což je jedna lomeno tangent, tuším. Takže je to zjednodušený, to je tady, ale je to stejné. Vidíte, že toto je ta část, která souvisí s tím šroubem v té matici a toto je ta část, která souvisí s tou miskou, ale tady je to, co souvisí s třední mezi hlavou šroubu a podložkou nebo tím materiálem, na který šroub dosedá. Tady toto nemůžeme nějak moc změnit, to zůstává z toho výpočtu, toto můžeme zjednodušit, protože vlastně to D0, to je ten střední průměr, tak logicky, když máte tu matici šestihranou, tak to D0 je vlastně tenhle ten střední průměr, jo? To je to D0, takto. A nabízí se to teda spočítat jako průměr otvoru, to je to DH, plus S je otvor klíče, lomeno dvěma, či otvor klíče, tohle, to je to S, lomeno dvěma. Dá se nahradit průměr díly přibližně průměrem šroubu a otvor klíče 1,5 D, čisto dá zjednodušit tímto způsobem. Což můžu dosadit pak sem a celý vztah použít k zjednodušení toho vztahu. Když se na to podíváte, tak vlastně, když to takto zjednoduším, tak zjistím, že tady mám psí, součinitel tření, alfa, mám tam F0, plus tady nějaké, to je vlastně všechno, co je vlastně plus minus konstantní pro všechny šrouby. Tak se nabízí toto přepsat tak, abych měl nějakou konstantu K, pak tu sílu F, která tady má už ten index I, a ten index, je to ta stejná síla jako tady, ale to index I znamená síla předpětí. Takže my pak používáme dál pro sílu předpětí označení F s malým indexem I, a pak tam zůstává ten průměr, který je tady, respektive tady. Jo? Toto je strašně důležité. Tohle to samozřejmě nikdo nechce, abyste si pamatovali, to je jenom pro vaši informaci. Toto je výsledkem přepisu tohoto vztahu, kdy vlastně jsem vytkl sílu předpětí FI, tu jsem dal pryč, průměr šroubu D a zbytek, co tam zbylo, jsem dal do toho K. A to K závisí hodně na součiniteli tření, takže třeba když vezmete klasický úpravu povrchu zinkováním, tak hodnota bude 0,2. Když závit namažete 0,18, kadmiování 0,16.
No a tenhle ten vztah je fantastický v tom, že vám umožňuje vypočítat velmi jednoduše utahovací moment. To, co potřebujete předepsat na ten výkres, čili vy znáte sílu předpětí, tu si řeknete, o to se má být příští hodinu, síla předpětí z pravidla se stanovuje tak, že výrobce vám udá, do jakou velikost ta síla předpětí má a počítá se to vlastně z toho zkušebního napětí. Takže tu stanovíte, průměr šroubu znáte, káčko odhadnete a máte utahovací moment. A tenhle ten předepíšete. Jo? Takže toto není podstatné, toto je podstatné. Toto je podstatné a tak toto funguje. No a před časem jsem udělal to, že jsem vlastně se pokusil ten moment utahovací spočítat vlastně pro různý součinitel tření, tady je součinitel tření, s tím, že jsem se snažil zjistit, jak velkou část z toho utahovacího momentu vy použijete na vlastní utažení a co zmaříte třením. A to u hlavy, to je tohleto, a to, co je v závitu. Jo? A tady jsme zase u té tribologie, co jsme se bavili minule. Pojďte se na to. Když mám součinitel tření 0,2, tady, tak já na vlastní utažení toho šroubu potřebuji 10%. Vidíte, že přibližně 50% já zmařím pod hlavou šroubu. A zbylých 40% zmařím v závitech toho šroubu. To ukazuje jednak na tu strašnou neefektivitu toho našeho obecně toho hospodářství energiemi, ale ukáže to ještě na jinou věc, se kterou má spoustu výrobců problémy. A to je právě s předepsáním toho utahovacího momentu. Problém je totiž v tom, že za A ten spoj relaxuje, to znamená, vy ho utáhnete ve výrobě, ale po nějaké době dojde k zmenšení síly předpětí. Vlivem relaxace materiálu. Vy ale jako nemůžete dotahovat v tom autě ty šrouby každý týden. To nejde. Takže otázka pro to výrobce je první, když to utáhnu, jak velká síla předpětí bude po jednom měsíci v tom spoji. To je jeden problém. A druhý problém je to, že vlastně vy sice něco nastavujete při utahování, ale vlastně pracujete se součinitelem tření, který nejste schopni odhadnout, a ty vám v tom dělají jakoby trošku nepořádek, takže vy nejste schopni úplně dopředu říct přesný utahovací moment, proč nemáte ty přesné součinitele tření. A to je trošku jakoby ten drobek, který z toho plyne, že, že s tím potřeba je zacházet velmi, velmi opatrně. Takže je to pochopitelné tohleto? My se o tom bavíme hodně příště, ale to ještě dobře se ptáte, ono je to trošku komplexnější, já to ukážu tady, než možná jsem to řekl. Je to tak, vy když máte ty dvě desky, tak, a pro jednoduchost, dvě desky a šroub, a uděláte to, že nejprve ten šroub utáhnete, tak síla předpětí je tato síla, je to síla FI. To je síla, která je tam, ještě než zatížíte šroubový spoj, a je v tom šroubu, ale proč je to není zatížené, tak je i v těch spojovacích součástech. To je síla v ose šroubu před zatížením. V okamžiku, kdy vy to zatížíte, bavíme se o tom situaci, kdy je to kolmo, že je to v ose šroubu, tak vy vlastně zatížíte ten šroubový spoj těmato sílama vnějšíma F. Jo? A v tom okamžiku dojde k přerozdělení těch sil ve spoji. To znamená, že bude nějaká hodnota v příhubě tady a bude nějaká hodnota ve šroubu, ale už jiná. Čili ta síla předpětí je síla, kterou ještě než jsem zatížil šroubový spoj, jsem vyvodil v ose šroubu. V okamžiku, kdy šroubový spoj zatížím, tak se to celý změní a ty síly se přerozdělí samozřejmě, protože musí platit zase znovu statická rovnováha. Jo? Co se týče přeplátovanosti, tam je mechanismus úplně jiný, protože, jestli se bavím o tomhletom, tak přeplátovaný spoj funguje totiž, tak je to jednoduchý, tak to třeba, tak to. Dobrý, tak se to dokážete představit. Vlastně je to tak, že já mám takto desky a vlastně táhnu tak oproti tomuto. To znamená, že u přeplátovaného, a tady ten šroub, tak, je to představitelný? Je to představitelný? Tak. Či to táhnu takto. Dvě desky a mezi nimi je další deska spojeno.
U přeplátovaného spoje, to je ten spoj, kdy jsme říkali, že je to síla, která působí kolmo kose, to je ta osa, síla působí kolmo, tak já zase tady vyvodím sílu Fi, ale tahle ta síla Fi mi působí na tomto rozhraní, kde je součinitel tření a vznikne tady třecí síla Ft. A tahle ta třecí síla se musí srovnat s těmato silama. Čili tenhle ten spoj je jiný než tenhle ten, úplně mechanicky. Čili to jsou ty dvě věci. Tenhle ten pracuje jinak než tento. Jo, ale zase síla předpětí je Fi. Ano, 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 je to tak. Ještě platí, co jsem říkal, u těchto spojů se málo kdy hovoří o síle předpětí z nějakého důvodu. To se vynechává pouze pro tyto spoje, ale vlastně je to úplně stejný, je to síla předpětí, pouze vyvozuje jakoby třecí sílu, která je v rovnováze, zatímco tady třecí síla nehraje žádnou zásadní roli. Jo? Jo? Tak co dál? Takže to jsme si řekli o tom utahovacím momentu. A teď se podívejme na další věc, a to je vlastně, když to utáhnu, tak se bavím o situaci, že to utahuji, tak bych já měl spočítat, jestli jsem bezpečný vůči mezním stavu pružnosti. Proč? No protože když se podíváte, tak vlastně vidíte, pojďte se na to, vidíte tady zkušební napětí a tady je mez kluzu a vidíte, že je to velmi blízko k tomu meze pevnosti. To znamená, že praktici říkali, že pokud já šroub nezničím při utahování, tak pak už nedojde k poškození. Proč je při tom přerozdělení vlastně těch síl dojde k navýšení síly o šroubu velmi málo, to si ukážeme příště. To znamená, že je asi naším zájmem zkontrolovat, jestli ten šroub v okamžiku utažení vyhoví z hlediska to, že nedojde k meznímu stavu pružnosti. Jo? Zase, ten šroub je namáhán kombinovaně při tom okamžiku to utažení a máte ho namáhán na tah a máte ho namáhán na krut, ale namáhá ho na krut pouze ta složka, která je v tom jádru toho šroubu, ne ta část, kterou vy zmaříte na tření mezi hlavou šroubu a podložkou. To znamená, že do toho nevystupuje tahle ta část. Tu zmaříte někde vnějškově, tu zmaříte tady, do toho vstupuje pouze tato část, tato celá, která vám vlastně namáhá jakoby ten šroub na krut. Je to jasný? Smíkové napětí, tak a důležité, na co se to, tak, nebo takhle, stahové napětí od předpětí je pak ta síla předpětí, kterou vyvodíme, lomeno AS, a AS je vlastně nosný průřez toho šroubu, který vy najdete přímo v tabulkách u výrobce, nebo si ho můžete spočítat, takže počítáte malý průměr závitu šroubu v tom zaoblení dna, to jsme se bavili. Pak je k tomu smíkové napětí utahovacího momentu, to je to MK lomeno VK, tam počítáte zase ten malý průměr D3/3/16, a dosazují ten moment při zvedání, jak jsem si odvodil, bez té části, co je pod hlavou. Sečtu, udělám redukované napětí a udělám součinitel bezpečnosti vůči kluzu nebo zkušebnímu napětí a dostanu nějakou hodnotu. Ano? Tohle to říká, v okamžiku, kdy montuji šroub, kdy ho utahuji, nedojde k geoplastické deformaci. To je všechno, co to říká. Neříká to nic o provozu toho šroubového spoje, neříká to nic, co se stane, až to zatížím. Ale znovu zdůrazňuji, že pokud je ten šroubový spoj dobře navržen, tento případ, tak to funguje tak, že vám se síla ve šroubu změní velmi málo, ale síla v příhubě se změní dramaticky, protože ten šroubový spoj je dobře navržen tehdy tak, že ta zátěžná síla je přenesena zejména do těch příhub, nikoliv do toho šroubu. Protože šroub je prut s omezeným průřezem, zatímco příhuby jsou poloprostou, kde se to celé jakoby ztratí. Jo? A to si ukážeme příště. Tam je k tomu spoustu věcí. Tak, no a teď si jenom řekněme něco o montáži toho šroubového spoje. Je otázka, jak vyvodit předpětí. Tak to můžete přistoupit různě. Tím prvním je ruční dotažení, kdy to dotáženete citem, což samozřejmě pro příklad sériové výroby se příliš nehodí, takže to vynechme. Další věc, která je momentový klíč, to vidíte tady. Tady je potřeba říct, že tyto mechanické klíče, někdy jsou i s elektronickým odečtem, zpravidla nejsou spolehlivé. To znamená, že ty hodnoty, které ukazují, jsou plus, minus,
V literatuře se uvádí klidně 20-30%. Čili tohle to je čistě orientační. Pak jsou varianty pneumatických utahováků, elektrických utahováků, které mají v sobě odečet toho momentu. Zlepšuje se to, ale ani tyhle ty způsoby utahování nejsou úplně přesný. Paradoxně, co nejpřesnější, je vlastně užití metody úhlu po otočení matice, nebo známého počtu otáček. A to funguje tak, že vy vlastně máte ten šroubový spoj a nejprve lehce utáhnete třeba tím pneumatickým utahovákem, ale pouze tak, abyste vymezili vůle, či to utáhnete do lehka. A pak vlastně vezmete klíč a úplně z jednoduché podmínky deformace si spočítáte, jak se skroutí ten šroub, když to potřebuji utáhnout tím daným MZV. A měříte úhel, který otočíte tím klíčem. Paradoxně je to velmi primitivní, ale je to naprosto nejpřesnější způsob. To znamená, že na výkrese je pak možné předepsat vedle síly předpětí i úhel, který musí ten dělník při montáži otočit tím klíčem, aby došlo k té síle předpětí. Nezajistit. To nezajistit. To prakticky je to tak, že ono se to citem utáhne na vymezení vůle, to znamená, už nesmí být jakoby vyvozena síla, pouze se to vymezí jedině citem. Neexistuje způsob úplně, jak to udělat. Jo? Oni to zpravidla mají nastavený nějak tak, že to při té výrobě, že to začne přeskakovat, tam je spojka, jo, ale nedokážu tady to vysvětlit. No a pak samozřejmě jsou další možnosti, když máte šrouby velké, malé, vidíte, že se dá použít hydraulické utahováky, což je řešení pro velké šrouby. Když máte hodně velké šrouby, skutečně hodně velké, jde použít to, co známe vlastně z tlakových spojů, z lisovaných, že lze indukčně zahřát tu matici, tím pádem jeho stáhnout navlíct a nechat skladit. Když pak máte příruby, tak tam je vtip v tom, že vlastně ty desky, nebo obecně příruby, bo já to ukážu na desce, to je jedno. Když máte šroubové spoje, tak ono to nefunguje tak, že začnete tady a děláte tímto způsobem a jeden za druhým. Funguje to tak, že se to utahuje do kříže, to znamená, nejprve začnete tady, pak tady a tady, jo? Čiže to utahujete proti sobě, stejně to u příruby. Což samozřejmě v případě velkých konstrukcí může být docela problém, tak tady je hydraulické utahování, které má 100% pokrytí, to znamená, že všechny šrouby jsou utahovány současně. Jo. Další možnosti je použití různých talířových podložek, a tak to je běžná věc. Co jsem tady ještě mám, obrázek je matice Superbolt, je to jedno z řešení, které je nabízeno komerční firmou a všimněte si, princip je takový, že já utahuji tento šroub, tento velký, ale jeho předpětí převedu vlastně na utažení několika malých šroubů kolem dokola. To je ten nástavec. Takže to vypadá. Já vlastně utahuji tento šroub, ale vyvození té síly udělám těmito malými šrouby. Můžete si klást otázku, kde to dává smysl. Dává to smysl třeba u takového lodního propeleru, lodní vrtule. To je ta vrtule, to je vlastně, tady máte srovnání s člověkem a montuje se vlastně ten náboj té vrtule, tak ten se montuje právě prostřednictvím takovýchto montážních přípravků, ten Superbolt od firmy Nordlock. Důležitou věcí je kontrola předpětí, jak jsem říkal, zkontrolovat to předpětí, jak je ve skutečnosti velké, když to utáhnete. Nejjednodušší a nejlepší způsob je mikrometrickým měřidlem, čili zkontrolujete protažení šroubu. Pokud to jde, ne všude to takhle jde, protože nemáte přístupný obě dvě strany toho šroubu. Dneska se dá měřit předpětí šroubu pomocí různých přístrojů, například ultrazvukem, což se dá taktéž jako považovat za docela solidní metodu. A pak jsou metody, které jsou přibližné, to jsou identifikační hlavy nebo podložky, je to jednoduché, zkrátka máte hlavu šroubu, která je nějak zdeformovaná a v okamžiku, kdy tu deformaci srovnáte, tak jste dosáhli daného předpětí. To je tady. Analogicky působí ty podložky a tady pak ještě jsou patentované a prodává se spousta řešení, jako je Rotabolt, Smartbolt. Buď se
zablokuje vnitřní mechanismus toho šroubu, tam nějaký mechanismus, který se zablokuje při dosažení nějakého momentu, anebo se vám zbarví dřík toho šroubu, prostřednictvím nějaké kapalny jste dosáhli toho daného utahovacího momentu. Zase, to jsou pouze věci přibližné. Ten spoj, kromě toho, že utáhnete, změříte, nebo zjistíte předpětí, jaké tam je, byste měli nějakým způsobem zajistit standardně používání podložky, ale jistí se proti uvolnění i proti ztrátě, tak když se podíváte, tak máme k dispozici klasické pružné nebo jistící podložky, to vidíte tady. Pak jsou šrouby s blokujícími prvky, to je to, že na spodní straně té hlavy jsou drážky, které zapadnou do toho materiálu. Proti ztrátě vlastně slouží závlačka, šroub má díl, do které vložíte závlačku. Pak jsou matice s plastovým kroužkem, asi také známe přítužná matice, třecí pojistka zná každý. Co je zajímavé, je to, co je tady dole, to jsou vlastně šrouby, které vlastně umožní vytvořit hybridní spoj. A hybridní spoj funguje tak, že vlastně jednak zašroubujete tu matici a současně ji přilepíte. Čili v tomto řešení, které vlevo, je potažen ten závit látkou, která vlastně je v mikrokapslích a v okamžiku na to našroubujete tu matici, ona prořízne na ty mikrokapsle a vyteče to lepidlo. No a během chvilky se to spojí, dojde k pojištění toho šroubu. No a analogie je vlastně, kdy to má vrstvu z polyamidu. Mimochodem ty hybridní spoje, což znamená kombinace dvou druhů spojovacích mechanismů, zase nejsou až tak neběžné. V případě letounů, kdy se vlastně kdy ta konstrukce toho draku je z přeplátovaných plechů, které jsou snítované, tak vždycky to funguje tak, že je to slepeno a snítováno. A příčinou třeba havárie, myslím, že to tam Milan ukazoval toho Boeingu na té Havaji, byl fakt, že vlastně ten lepený spoj nefungoval a neslepil k sobě ty dvě desky, které byly před sebou, ty dva pláty. Tím pádem tam vnikla vlhkost. A ta vlhkost prošla až do místě otvoru pro ten nít. A tam vlastně spolupůsobila s tím koncentrátorem. Či vidíte, jak to může být jakoby komplexní, že ten lepený spoj má tady u těch letounů smysl, že vlastně izoluje před vlhkostí a před to, aby se do těch nítů dostala ta vlhkost a ty další vlivy, a tady to nefungovalo a ten koncentrátor vlastně způsobil katastrofu. Tady jen ukazuju takovou zajímavou věc. Je to obrovský problém, správně utáhnout šroub na správnou silu předpětí a všechny firmy se s tím potýkají, hodně se s tím potýká automobilový průmysl a už je to dlouhá doba, my jsme byli požádáni jednou z těch firm, abychom zjistili, jak velkými silami oni utahují vlastně ty šrouby, protože pouze vycházeli z takovýchto výpočtů a z takovýchto odhadů, které jsem vám ukázal. My jsme to nakonec spočítali metodou konečných prvků, ale vlastně jsme to všechno změřili. A co je strašně zajímavé, je to, co tady vlastně vidíte. To je vlastně osová síla, která se mění pouze na základě povrchové úpravy těch spojených součástí. Nic jiného. Jo? To znamená, když to máte bez povrchové úpravy, tak je nějaká, s jinou povrchovou úpravou je jiná a vidíte, jak velký rozptyl tam může být. To znamená, že je to fakt potřeba brát na vážno a není to úplně snadno řešitelné. Tak. Já jsem na konci, ještě bych vám ukázal video a jednoduchý příklad. Myslím si, že to video, začneme tím videem. To video ukazuje výrobu šroubů, je z Nuts and bolts are made from what's called steel wire rod. After spending up to 30 hours in a furnace to soften it enough to be worked, the wire rod goes into a bath of sulfuric acid to remove any rust particles. It's rinsed in water, then coated with phosphate, a chemical compound. This prevents the steel from rusting before the bolt forming begins and lubricates the steel to make forming easier. They form the bolts by cold forging, shaping the steel at room temperature by forcing it through various dies at high pressure. The forming machine first straightens the wire rod, then cuts it into pieces slightly longer than the bolt length. The extra will become the bolt head. Each piece goes through a die that makes it perfectly round, then through a series of dies that progressively shape the head of the bolt on one end. The machine heads up to 300 bolts per minute. Here is what the heading stages look like in slow motion.
This die creates a slight collar. The next one turns it into a round head. Then the last die transforms that into a hexagonal head, the most common shape. Next, the machine forms the opposite end of the bolt. A tool called the pointer shapes the bottom of each bolt, creating what's called the chamfer, the part the nut catches onto. Here's the bolt before and after the chamfer. The bolt needs threads to enable the nut to screw onto it. Once again, they use the cold forging method. High-pressure rollers press in the thread pattern, as we see here in slow motion. This is the actual speed, up to 300 bolts per minute. During each production run, they take several samples to verify dimensions. They use various measuring devices, a micrometer to check the bolt's length, calipers to measure the width of the head, and a ring gauge to check the threads. To make the nuts, they use a process called hot forging. They cut steel bars into small pieces known as slugs, then heat them to 1200 degrees Celsius to make them malleable. As we see here in slow motion, hydraulic hammers punch the slugs into hexagons while a die pierces the hole. Then a tool called a tapper drives into the hole to cut the threads. That black liquid is a lubricant oil to minimize the wear and tear on the tappers. The nuts and bolts now go into an oven at 870 degrees Celsius for about an hour. This gives them the required strength. Then a rapid cooling in oil for 5 minutes solidifies the steel's internal structure. By now, the steel is hard but brittle, so they heat the nuts and bolts for another hour. This removes their brittleness, yet maintains their strength. The quality control team pulls samples off the line, measuring how much force it takes to break them. If a bolt meets its minimum strength requirement, it passes inspection, provided the break occurred in the threading, the weakest part. Finally, packaging, labeled, among other things, by size and grade. Nuts and bolts are made from what's called steel wire rod. After spending up to 30... Takže tolik výroby ještě těch šroubů, já myslím, že to bylo zajímavé. Možná jste si všimli, kolikrát jsem zdůrazňoval, že ty šrouby z provací se fakt dělají tvářením. Je to tím, že když se páte do starých knížek, tak tam při, a my se pak ještě k tomu dostaneme při pevnostním výpočtu za únavy, tak v některých se vlastně počítají ty součinitele podle, té, podle vlastně těch vztahů, co my jsme si ukazovali u té Mavinovy rovnice. Ve skutečnosti u těch šroubů to tak není, protože vlastně ten výrobce přímo udává korigovanou mez únavy toho šroubu. V okamžiku, kdy to vypočtete pomocí těch Mavinových součinitelů, velikosti a tak dále, a tu betu tam započítáte, tak dostanete jiné hodnoty, než ten výrobce vlastně má v té své korigované mezi únavy. Ale to právě proto, že je to vyrobený tím tvářením, tvářím za studena. Tak proto jsem ho zdůrazňoval. Jo? Poslední takový ještě jednoduchý příklad, jenom na zhrnutí toho, co jsme dělali. Tak vlastně máme šroubový zvedák, má hmotnost, nosnost 6 desetin tuny a ten maximální kroutící moment na tom vřetení je 60 Nm. Pro jednoduchost tam máme jednochodý čtvercový závit, velký průměr je 24, roztež je 5, jmenovitá vůle na hřbetu, to je ta vzdálenost vlastně mezi závitem šroubu a závitem matice na obou dvou stranách, je 0,25 a mez kluzu materiálu vřetené je 300 megapaskalů. Když použijeme max tau, tak chceme spočítat bezpečnost meznímu stavu pružnosti. Jo? Když si to nakreslíte, tak to je to vřeteno,
na tom vřetenu působí nějaká osová síla, toto je ten utahovací moment, to je ten velký průměr toho závitu šroubu. Když se pojádáte na ten čtvercový závit, tak jenom připomínám, D3 je malý průměr toho závitu šroubu v tom dnu, to je tady, D je velký průměr a podívejte se, že ta vůle AC, to je ta vůle na hřbetu i na každé straně, to je tady a tady, a výška toho čtvercového závitu je pH půl, je to polovina stoupání. Jo? Takže vlastně, jak bychom postupovali při výpočtu, je to poměrně jednoduché, to vřeteno je namáháno na kombinaci kruhu, krutu a tahu. Když počítáme krut, tak je to vlastně mk lomeno vk, čili 16 mk lomeno pi d 3 na třetí, D3 je tenhle ten průměr. Když počítáme namáhání od tlaku, je to F lomeno S3, to S3 zase se počítá na ten průměr D3. To zatížení v ose toho vřetené odpovídá M krát G, to je vlastně, to M je 0,6. A vidíte, co mi tady chybí, abych to mohl celý spočítat, tak vidíte, že mi tady chybí to D3. No to D3 je vlastně de facto, já mám daný D, to je těch, tuším, tady to je 24, takže když mám daný to D, to je tady, tak od toho musím, abych dostal D3, odčíst dvakrát výšku toho závitu, to je to P půl, to mám tady, a dvakrát tu vůli, to je ta vůle na hřbetu, to AC, či to je odečítám. Či výsledkem je pak tenhle ten vztah pro hodnotu toho průměru D3, tady mám podmínku max tau a tady mám vlastně tu bezpečnost, kterou chci spočítat. No a ty to všechno zkombinuji do sebe, takže spočítám v opačném pořadí D3, pak spočítám tu sílu, která plyne z té hmotnosti, to je asi jednoduchý, přepočítám si smykový napětí 48 MPa, tlakový napětí 21 MPa, nebo 22 skoro, zredukuji to 99 a spočtu bezpečnost, která je někde kolem 3. Jo? Čili to je vlastně ilustrace toho, co jsem ukazoval někde u těch pohybových šroubů, ale dá se to použít vlastně na utahování toho šroubu a na bezpečnost při utažení toho šroubu. Tak, dámy a pánové, co vás ještě zajímá? Jsem si myslel, že budu mít málo času a nakonec jsme to stihli ještě dřív, než jsem očekával. Tak ještě máte nějaké dotazy, chcete něco vědět? Ne? Pokud ne, tak příště my se sejdeme v P2 a bude to trošku intelektuálně náročnější, protože tohle je takový základ a my si příště ukážeme zejména, jak funguje tento šroubový spoj. A tam je to trošku komplikovanější, ty vnitřní přerozdělení síl, takže tím se budeme zabývat příště. Takže děkuju vám. Naslanou.